oba dva si nechávají, vole, rivaly doma, ty vole. To mě poser, ty vole. Já pošlu Ramireze na Velka, ty ať já trošku přebrousí s těma slanama, ty. Asi, ty vole. Kur... Ty píčo, to bylo nádherný gol, kokos. To je absolutní. A on byl fakt král, ty vole, jako... No, ale ten Danek, co vytočila, už tam mává na sela, ty vole, čum co řek. Juventus? Není tam jakože tým, ale ten Juventus by dával smysl, no. Protože kdo jiný? A to byla poprvé taková jako nejsympatičtější a zároveň špatná dvojka týmu, v týmu, který jsem jako neměl rozhodně rád. Jak tam skáče? Ahoj, vítám vás u nového podcastu a je tu druhý úvod a druhý podcast o Premier League. Klasicky vás zdraví úderná dvojka Vilková Práža, ahoj. Ahoj. A dneska nás zdraví i cestovatel Dan. Ahoj. Ahoj. A milovník zvířat Johnny. Čau. Ahoj. A jste pochopili milovník zvířat, tak Johnny, jaký je tvůj druhý oblíbený tým? Kde myslíš? Český lize. Liberec. Tak, no. A přezdívka Liberce? Tak v hokeji bílí tygři, no. No, vidíš, tygříci a sloni, to je Johnnyho. Takže začínáme zoologickou, ale budeme pokračovat fotbalem. Vilko, pojď nám říct, co máme za témata, Za témata? No, tak nějak, no. Na Hero se pozrieme na Kanteho a koniec nášho usmívavého cyklistu. Čo si měl rozprávať, akože je jeho koniec, asi lepší už nikdy nebude. Tesne skoro vyhral za tú loptu, ale už to asi nedá v ďalších rokoch. Ďalej to mám takú, že otázku iba, že KDB najlepší záložník histórie Premier League. Dávam na zváženie, Johnny určite bude mať iného favorita. Regarda. Potom sa pozrieme na myšlienku Todda Baileyho, to sa mi hrozne páči, že All-Stars Games, sever proti jihu. Takže sme si vytvorili nejaké zostavy sever a jih, s tým, že z každého týmu vlastne iba traja hráči tam mohli byť, takže dosť zaujímavé. No a potom nejaké otázky, a to je vlastne hero sekcia. No a v tej našej, tej YouTube-ovskej verzii, tu máme tabuľku Premier League. Nejako sa pozrieme, každý vypichne nejaké mužstvo, či už pozitívne alebo negatívne. Pozrieme sa na Liverpool, ktorý sme minulé odflákli. Sice oni odflakli túto sezónu, my sme odflakli ich, ale oni v tom pokračujú. My teraz zmeníme ten štýl a my ich tentokrát neodflákneme. Čiže máme Liverpool, Spurs, Chelsea, Roncek kauza, tam nám Johnny opäť naloží. A pozrieme sa aj na mašinu Haalanda. A neviem, dáme asi aj tých sloníkov na tom prvom mieste, už keď sú prví, nech si to užijú trošku, ne asi. Takže nevynecháme ani prvotný Arsenal. Takže pozrieme sa na tabuľku. No práve prvý je ten Arsenal stále, prekvapujúco. Druhé City, tretí Tottenham, štvrtý Newcastle, piatá Chelsea, šiestý United, potom veľká medzera, Liverpool 8. A potom nejaké ďalšie medzery a neviem z tých nejakých mustiev, takých možno, od ktorých by sme to nečakali, tak West Ham stále pomerne dole na 17. mieste, akurát hrajú zápas s Bournemouthom, Wolves 19, Leeds 18, Leicester 16. Neviem, a to je asi také všetko, čo mi udrie do hlavy. Začnem, Luky, tebou, keď sa pozrieš na tú tabuľku nejako tak celkovo, neviem, či ju máš niekde pred sebou. Ja idem si to otevřiť. Jo, tak ktoré mužstvo tak zatiaľ tak pozitívne prekvapilo, predsa len dá sa povedať, že už sme za štvrtinou, tesne pred tretinou sezóny, dá sa povedať, niektoré mužstva už sú fakt veľmi blízko tej tretiny, vlastne jeden zápas im chýba, tak ktoré mužstvo by si tak pozitívne vypichol a potom tak negatívne a môžeš to aj nejako kľudne rozkecať. Tak to bude asi hodne rýchly, ako pozitívny Arsenal, negatívny Liverpool. Okay, z takových těch, ale to asi řeknou všichni to stejný, že jo, tam jako nic jiného, a když vynechám tyhle dva, které jsou jako vysloveně pozitivní a vysloveně negativní. Mm-hmm. Tak například mě by extrémně... tam Newcastle tak viacej možno udrie. Tak kámo, jako jo, ale Arsenal je obrovský překvapení na prvním místě po 11 kolech, to je podle mě větší šok než Newcastle 4. teda. Určitě ano, ale jako, že keby jsme chceli být tak trošku zjistý taky běžnej trasy. Jo, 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 taky souhlasím, Newcastle a Fulham extrémně pozitivní překvapení tyhle dva, když vynecháme právě ten Arsenal. A co se týče negativního, tak West Ham, i když teďka, no vlastně zatím remízou s Bournemouthem, takže jdou trošku nahoru, ale West Ham a Aston Villa, protože Leicester asi říkat nebudu, ne že bych čekal, že sestoupí, ale nečekám od nich nějaký extra top výkony vzhledem k tomu létu od Leicesteru. Takže Aston Villa a West Ham jsou asi dva týmy, které jsou za mě jako zatím největší zklamání.
Johnny, akých máš ty takých pozitivních a negativních favoritů? Jo, tak jenom k tomu Liverpoolu. Ještě bych řekl, že se zvednou, že ten rozdíl ještě jako není tak velký, zvlášť jako když se budeme bavit o nějaký top 4. Takže zatím bych je úplně neodepisoval, ale spíš bych se zaměřil jako na ten zbytek tabulky. A tam mě jakoby hned několik týmů vlastně jsou jako v opačných pozicích, než by asi jako většina lidí na začátku očekávala. A to je třeba Bournemouth, který byl na začátku sezóny úplně jako jasný kandidát na sestup a vypadal jako takovej ten tým typu Norwich nebo něco takového. A oni se teď drží na 11. místě, vlastně od té doby, co odešel trenér, tak teď teprve poprvé prohráli se Southamptonem. Jinak vlastně měli sérii bez prohry. Pak celkem stabilní formu si drží Crystal Palace, který dokáže hrát vyrovnaný zápasy s těma nejlepšíma. Určitě bych zmínil Fulham, který je na 7. místě a samozřejmě i ten Newcastle na 4. No. Ale z těch zklamání, tak zatím si to pořád nesedlo v Nottinghamu. Zajímavý fakt je v tomhle to, že podpořili manažera a dokonce s ním prodloužili smlouvu. A což není úplně zvykem u většiny týmů Premier League. A Leeds mě docela překvapuje, protože oni jak měli dobrý začátek a vlastně dokázali hrát, dokázali snad porazit, že 4-0 Chelsea a měli tam pár dalších super výsledků, tak teďko táhnou sérii asi 5 zápasů bez výhry, dokonce tam jenom jednu remízu. Takže to bych zatím bral jako zklamání z těch, co zatím nezmínil Práža. Mm-hmm. Dan, ty keď se pozrieš na tabulku, prekvapeně zklamaně? Tak kromě těch zřejmých kandidátů Arsenal, Liverpool, Nottingham, chtěl bych se zase pobavit o Brightonu, který ze 4. místa se teď nachází na 9. Bohužel 5 zápasů v řadě už nevyhráli. Je tam takový to klasický asi doběhnutí toho elánu, každoroční dočasné formy Brightonu, kdy to vypadá, že se můžou měřit s kýmkoliv a pak to vyprchá, bohužel. Jinak Fulham určitě na několikátý pokus po dostání se zpátky do Premier League konečně vypadá, že by se mohli udržet letos. Jako je brzo na nějaký rozsudky, ale mají to dobře rozehraný. Jinak z těch negativních asi Wolves, který se poslední roky pohybovali pravidelně v top 10 a teď jsou v sestupovém pásmu. Jinak už asi všechno zmíněný. Leicester, Aston Villa taky asi mají navíc, West Ham určitě, ale o tom se můžeme povědět později. Já určitě ten doby jsem vypichl ty Newcastle, o něm se aj budeme hneď v úvodě takto bavit, hneď právě po tom Liverpoole, čiže to jsou možná také, že pozitivné a negativné prekvapenia asi ty největší. Luky samozřejmě podali Arsenal, tak určitě aj Arsenal patří k tomu prekvapení obrovskému, že jsou na prvom místě. Luky, keď sa pozrieme na ten Newcastle, tu máme takú krásnu akože tabulku, že ak by sme urobili tabulku iba v roku 2022, tak prvé City 69 bodov, druhý stále Liverpool 67, to len hovorí o tom, že akí boli výborní práve v tej druhej časti sezóny na jare. Tretie Spurs 64, len 5 bodov za City. Štvrtý Arsenal klasický a práve piatý Newcastle 59 bodov, že teda, ako ich vlastne vnímaš pod tým Eddieom Howeom? Vieme, že nejdu si vôbec taký ten štýl, ako išli si rôzne bulvárne médiá, že Mbappé, Haaland a všetci títo, akože úplne nezmysly. Idú si viac tak koncepčne, teraz vidíme dokonca žiariť napríklad Miguela Almirona, ktorý tam už bol skôr. Ako na teba vníma, alebo ako vnímaš toto mužstvo? Môžu dosiahnuť top 4? Jako vnímám je extrémně pozitivně, já jsem je už chválil, my to nahráváme v pondělí večer a já jsem je chválil už v pondělí ráno v mimo hřiště, v tom druhém podcastu, co nahrávám, že jsou velký, nemožná, ale ani ne, bych nenazval překvapení, ale spíš, že to dělají extrémně dobře po koncepční stránce, že nekupují ty vyhořelý hvězdy z týmu, kterým se prostě nedaří, Vis Coutinho, Umtiti a Hazardové a podobní hráči. Ale čekali bychom to asi, ne? Čekali, jako určitě bychom to čekali, jako já jsem to taky čekal, ale jdou velmi pozitivně po hráčích ve stylu prostě Bruno Guimaraes a podobně. Takže velmi pozitivní způsob, jakým ten klub vedou. Vlastně jediný fakt jako přestup za velký prachy byl ten Isak, že jo? Mm-hmm.
A jinak se jako vyhejbají těmhle úplně megalomanský, dobře, tak Bruno byl taky nějak za 45 nebo něco takového, což je taky ranec. Ale není to úplně částka, když si vemeš, tak myslím, že Buendia šel snad za 40 nebo něco takového. Takže to je taková částka, kterou prostě ty kluby v Premier League jsou ochotný dát za top fotbalisty a to Bruno určitě je. Co se týče, jestli skončí v Evropě nebo v top 4, nemyslím si, nebo spíš jsem přesvědčený, že v top 4 neskončí. A to, že jsou, víš, že za ten rok 22, tak to jsou takový ty tabulky, kde OK, ty tam můžeš bejt, ale kdyby se už blížilo finále ligy a ty bys tam byl, tak je na tebe ohromný tlak. A ten prostě v téhle tabulce není vůbec zohledněný. Takže oni prostě si hráli bez tlaku. Teďka se jim daří, je začátek sezóny. Tak bez tlaku, nevím, či hráli Luky bez tlaku, lebo keď si vezmeš ten január, tak oni byli v pásmě zostupu. Ne, to určitě, ale hráli bez tlaku toho, že... Jo, myslím mediálního tlaku, že se jim daří, že ty vole, pojďme teďka udělat úspěch, pojďme skončit před budu... United, Chelsea, Liverpoolem nebo před kýma skončit v top 4 prostě. Jo, jasné. Vyřadit ty tři obrovský giganty a to samozřejmě jako je neporovnatelně větší tlak, než když sestupuješ a zajímá to v uvozovkách jenom tvoje fanoušky a nikoho jiného ne. Víš, takže tady z toho pohledu Newcastle je dobrý, jdu dobrou cestou, myslím si, že skončí 6. nebo 7. Ty vole. A keď skončíš 6, tak to bude teda 7. No to je právě to, já si myslím, že skončíš spíš 7, ale kdyby se to jednomu z těch top nepovedlo, tak skončí 6. Newcastle. Mm-hmm. A keby si ale kdybych si měl teďka typnout jedno umístění, tak 7. Ok, pověš 7. Okay. Já jsem se právě, že 6, že keď pověš 6, tak tým pádom jeden z těch top 6 je mimo top 6 a jsem celý věděl to. Ne, to ne. Jakoby, kdybych si měl typnout umístění, tak řeknu 7, ale... Může se podle mě stát, pokud někomu extrémně vypadne forma, anebo vys někdo jako Liverpool to nedokáže nastartovat, tak potom se prostě děje to, že někdy ty kluby to úplně dojebou a skončí úplně jakože prostě třeba 7., 8. a takhle. No. Mm-hmm. Děje se to málo, ale dít se to jako může a jestli někdo je tam nahradí, tak právě Newcastle. Mm-hmm. Johnny, jako ty vnímaš právě prácu Eddieho Howea, celkovo ten projekt Newcastle, ktorý ide asi trošku inou cestou ako celý média, zároveň to cesta určite sympatickejšia a asi taká nám srdcu blízka. A okrem tam samozrejme tých posíl, ktoré tam prišli a tým štýlom, akým idú, tak určite nemôžeme vynechať ani hráču ako Joe Ellington, ktorý drtí v strede zálohy, ale práve Miguel Almiron v tejto sezóne hrá fakt výborne. Takže čo ty Eddie Howe a jeho práca, ktorú odviedol? Já si myslím, že tady je vidět docela zajímavý trend, že vlastně čím víc peněz je v tom fotbale, tak tím víc schopných lidí se do něj dostává a i jako schopní lidi se najímají, takže je teďko vidět, že už se jako poučili z těch megalomanských projektů typu PSG nebo City, který na začátku prostě šli tou cestou těch vyhořelých hvězd nebo z těch jako míň, ale taky pořád hodně dotovaných týmů jako Everton a podobně. A vlastně tady je klíčová osoba asi jednak Eddieho Howea, ale i Bena Ashworta, což byl manažer Brightonu, kterýho se tam přetáhli. Takže je tam vidět prostě ta práce, kterou on byl zvyklý dělat v Brightonu, vyhledávat i pomocí prostě pokročilých statistik a datového scoutingu prostě ty správní hráče, který Eddie Howe do svého systému potřebuje. A když přejdu teda rovnou k tomu systému, tak je to relativně jako taková ta základní stanice k tomu, jakoby, aby si vytvořil úspěšný tým, takže jdou od jako hodně zabezpečení obrany, protože mají snad teď druhou nebo třetí nejlepší obranu v lize a vepředu spolíhají na relativně výrazný individuality. A je zajímavý, že vlastně tu osu týmu, dá se říct, vytvořil i z hráčů, kteří už tam byli, jak už si říkal, že asi nejdominantnější stoper je tam Fabian Schär, prostě v záloze máme Joe Lintona, vepředu Wilsona s Almironem a šlape jim to, takže tam je to jako určitě super. A teďko do chatu jsem vám jenom poslal, nevím, jak moc je to relevantní, ale měl by to být... Vlastně já jsem si to už otvoril. Predikce tabulky na konci sezóny, kterou nějaký super počítač vyhodnotil na základě nějakých pokročilých statistik, expected points a daleko jako podrobnějších ukazatelů. A právě to vypadá tak, že by se Newcastle měl zatím podle toho, co ty týmy předvádějí, podle těch statistik, mlátit o 6. místo právě s United. Takže to může být takový ukazatel.
A podľa superpočítača, keď už takto uzavrieme, prvé City, druhý Arsenal, tretí Liverpool, štvrtá Chelsea, piaté Spurs, šiestý United, siedmý Newcastle, potom je Brighton, West Ham, Crystal Palace, desiatý, a možno tak ten koniec tabulky, Komodnica. Nottingham Forest 20, Bournemouth 19, Leicester 18. Čiže podľa superpočítača by mal zostúpiť teda Leicester City na úkor Southampton, ktorý má byť 17. Ona nieco vybírala. Tie týmy, Brentford 11, Aston Villa 12, Leeds 13, Everton 14, Fulham 15. Vole, aby to je jak ten, vole, jak ten pes na mistrovství sveta. Chobotnicu, sme tam chobotnicu, no. Jo, chobotnice a tá, vole, kam to, kam sa posunula, tak ten tým vyhrál, nebo tak nejak to bolo, ne? Je to tak? Jo, chobotnica a superpočítač je v podstate to samý, no. Že? Johnny by měl radši chobotnici, ale my berem superpočítač. A samozřejmě se tam nepočítá se změnou trenéru a tak, nebo prostě no, jasné, nějakou výraznou změnu v těch týmech, no, takže. Mm-hmm. Mimochodom, Johnny spomenul toho pána Dana Ashworta, alebo Ashworta, neviem, kto to presne vyslovuje, ten práve povedal, že cesta, ako ide vlastne Newcastle, tak v ňom nemôžu pokračovať, že si nemôžu dovoliť utrácať 200 miliónov každý rok, lebo proste finančná fair play nepustí. Teraz začnem tebou, Dan. Johnny, a pozme sa zhodnotili, že idú nejakou inou cestou, že idú nejakou sympatickou cestou. Myslím si práve, že keby tento fair play nebolo, takže by išli práve takouto klasickou cestou, že kupujeme Coutinho, Hazardov, Baleov a podobne? Že je to fakt také, že znúdzecnosť, alebo si myslí, že proste majú trošku futbolového rozumu? Ne, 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 ja som ti práve chtěl začít tým zhodnocením. Práve si myslím, že tyhle populistické výroky, ať sú nebo nejsou pravda, se nedozvíme. Asi všichni jsme si vědomí těch regulací, ale že by nějak přesahovali nějaký... City se jich moc věnují není, ale v pohodě. No. Že by nějak jako očividně přesahovali výdajový strop, se říct zatím nedá. Já jsem minimálně očekával, že budou mnohem aktivnější v létě. Nakonec teda jediný dražší přestup byl Isaac. A teď se i vyjadřovali, že právě v zimě nemají plánu kvůli finančnímu fair play moc utrácet, nebo dokonce vůbec, jestli si dobře pamatuju. Takže to jsou takové ty výroky, které tě schodějí z těch očí, médií a UEFA a všech těchto organizací, které pak mají, vydávají ten tlak na tebe. Já si právě myslím, že ta koncepce, kterou oni vedou, staví to na hráčích s potenciálem a s nějakou kvalitou, jako právě Bruno, Joelinton teď v záloze, který už tam teda byl předtím, ale Eddie Howe z ní teda udělal záložníka. Najlepšiu osmičku ligy podotýkam. No, stejně jako Isaac, prostě precizní přestup s velkým potenciálem, i když poslední jeho výkony v San Sebastianu nebyly úplně jako přesvědčivý, tak pořád mladý kluk, o kterého se pár let zpátky prali velký týmy. Takže já si myslím, že to vedou dobrou cestou. A Arsenal? Pár dní nebo pár týdnů zpátky jsme se s Vilkem bavili právě o tom, že je otázka času, než bychom měli očekávat příchod nějakého velkého jména, na kterým by se to mohlo stavět, jako právě třeba bychom zmiňovali Riada Mahreze, pakliže se jeho forma nějak nebude zvedat a všichni jsou přesvědčení o jeho kvalitách, protože minulou sezonu patřil k nejlepším hráčům City. Sice už je mu 31, bude mu 32, ale pořád má 3 roky před sebou nějaká krátkodobá smlouva. City za něj podle mě nebudou chtít tolik, když bude mít nepovedenou sezonu. Nějaký velký jméno, který už by prostě říkalo, jo, my to myslíme vážně a příští rok třeba chceme bojovat i o Evropu. Já si teda taky myslím, že letos by se měli pohybovat kolem toho 7. 6 až 8. Což znamená, že je šance, že se nebudou účastnit evropských pohárů příští rok, ale kruček po kručku těmito přestupy by se mohli zapojit do bojů v příštích letech. Luky, čo ty a tá finančná fair play, myslíš, že je to skôr akože chvala Bohu, že ju máme, alebo že je to skôr také, že
im to vlastne koniec koncov aj pomáha, že tá finančná fair play tu je a že môžu ísť takou inou cestou ako napríklad Chelsea, City a PSG. A plus taká, ešte tá podotázka, ako spomenul už Dan, že vlastne veľké meno je na čase alebo stále si ísť túto hru? Ja nejdřív začnu tou druhou otázkou. Co se týče velkého jména, tak podle mě není to od věci, ale určitě bych nešel cestou Mares nebo obecně hráči 30+. Protože se podle mě potom dostaneš do kolotoče, do kterého se nechceš dostat. A i vzhledem k fair play, tak Newcastle potřebuje kupovat hráče, který potenciálně může i prodat za raketu. Vy třeba ten Bruno Guimaraes, který buď v Newcastle zůstane prostě jako David Silva v City v úzovkách celou kariéru, nebo od teďka celou kariéru, a nebo v létě, nebo za dva roky odejde někam za 90 milionů, nebo 80. Tak čiže bral by si, čiže bral by si mladého lavičkára? Praktičtíš. Prosím? Čiže bral by si radši mladého lavičkára? Je samozřejmě o dost praktičtější jako investovat do mladšího hráče s obrovským potenciálem, ale to jsou o dost větší peníze. Jako, já no, jsem vypíš toho Mahreze, jen protože by mohl přijít za levno, a je to velký jméno, který říká, že to myslíme vážně. Asi bejt já manažerem, tak taky a mít jako neomezený rozpočet, tak samozřejmě, že investuješ. No, jako bych musel, nebo něco. No jasně, ale tak musí ale nereálnej, ale třeba Dembele může být reálný, pokud se s Barcelonou nedohodne na smlouvě. Mě napadlo například ještě Mukoko, ten je sice hodně mladý, ale končí mu kontrakt. Taky, ale spíš bych šel si do těchto hráčů, protože Mares, i když bude levnější, bude mít obrovský plat. Bude mít totálně astronomický plat a suverénně bude nejlíp placený. A prostě nechceš... Ale to nemusí být Mahrez, můžeme se bavit o prostě typologicky jo, se bavíme. Obecně prostě hráči nad 28 plus bych určitě nekupoval. Bejt Newcastle. A někdy by to bylo nějaké velké jméno teda. Muselo by to být velký jméno za dobrou cenu, ale určitě ne 30 plus prostě. Nebo záleží prostě, nebo takhle to řeknu, ne křídelníka 30 plus. Pokud by to byl třeba střední záložník a je tam potenciál, že fakt dalších 5 let může hrát, OK, ale ne křídelníka, u kterých je to založený na rychlosti. A obecně já bych se prostě vyhnul těmhle hráčům, abych se těmhle hráčům prostě starším vyhnul, minimálně v téhle situaci, kdy Newcastle, víš, i když ten hráč bude dobrý, tak on tě stejně neposune o 4 umístění, aby si hrál Ligu mistrů. A podle mě Newcastle potřebuje koncepčně postupně spíš než získat o 6 bodů víc díky tomu hráči, tak mít někoho, koho tam může použít i za 3 roky, anebo ho potom speněžit a díky fair play. Ale zase velký hráč může být spouštěčem pro dalších velkých hráčů, alebo talentovaných hráčů. Potenciálně jo, ale já nemyslím si, že víš, že přijde tam Mahrez. No. Mě nalákáš. Nalákáš, ale nalákáš ho na výsledky v lize. Samozřejmě. Víš, nalákáš ho na Mahreze? Sorry, ale ne. No, já rozumím. Nalákáš ho možná na Ramose, kdyby tam šel. No tak to je úplně. Jako já vím, ale jakože, víš, tohle je velký jméno. Ale za mě Mahrez je samozřejmě výborný fotbalista, o tom žádná, a není to světová celebrita. No jasný. Chápeš, to už by větší smysl dávalo přivést tam Ronalda. Je v Africe. No dobrý, tak tam, no, tam nalákáš a YouTubeho, aby těšil trénovat. To by byl brutální jako marketingový ťah pro Afriku zobrať Mahreza. Priamá otázka na teba, podpísal by si... Tak to můžeš Pulišiče, vole. Tak to vem radši Pulišiče a máš Amíke, vole. Podpísal by si zdarma v letě Rashforda? Proč zdarma? No, Rashfordovi končí kontrakt. A má tam opci, to je úplně o ničem, že jo. A jako kdyby byl zdarma, tak by ho samozřejmě podepsal. Mně se zdá, že opcia už právě že nie je, ale. Ne, má tam opci. Má tam opci ještě na rok. Tak dáme tomu, že nebude se prodlužit kontrakt. A kdyby neměl, tak jako jednoznačně ho podepíšu. Jakoby je to zdarma, že jo. Já bych, jako to, že Rashforda nepovažuji za útočníka číslo jedna pro klub, který má ambici prostě být v top 4 nebo vyhrát titul, tak to není momentální ambice Newcastle. To bude ambice Newcastle třeba za 3 roky. Lebo hovoril si a v ten moment už tam bude někdo lepší než Rashford. 28. Cože? Což Kreňár, tomu taky bude 28 a končí mu smlouva. To je super, to je v pohodě za mě. Já bych nechtěl křídelníka, prostě, který mu je 30+. A 28 je v pohodě věk, navíc stoper, ten tam může být prostě dalších 5-6 let. Tak ale Kreňár a Newcastle asi není reálné. No to je úplně nereálný, jakoby, no, ale mě šlo spíš o toho křídelníka, nebo takhle, obecně, abych to řekl, u hráčů, který to mají založený na rychlosti. Takhle. Abych to řekl úplně. Tak tam bych nechtěl ty starší prostě, no. Protože prostě hráč v 35 už nikomu neuteče. Lewandowski je třeba jiný případ, ten nepotřebuje rychlost. Je to prostě jiný typ hráče, vidí, že je udržovaný, není prakticky vůbec zraněný.
tak potom nemáš problém mu dát prostě 4letou smlouvu jako v Barce a já s tím třeba nemám vůbec žádný problém. Mm-hmm. Johnny, teda si to trošku samozřejmě do teba kopně musil, no minule si nám velmi nakladal. Vy jste byli známi tím, že jste podpisovali starých hráčů zdarma, viď Willian, David Luiz a podobně. Čiže máš tím určitě zkušenosti. Išel by si nějakou touto cestou aj v Newcastle, že je pro teba už ten čas, že treba podpísať nějaký ten statement, nějaký podpis? Mm-hmm. No tak u Arsenalu to bylo spíš tím, že jsme neměli peníze v té době. No a výhovorky. Ale... a potřebovali jsme, nebo zkoušelo se to skrz to, že by to aspoň byla nějaká kvalita za malý peníze, což jako nevyšlo. No a právě k tomu se chci dostat, že to jako nikdy nevychází. A vlastně i celkově se ti většinou vymstí, když do toho týmu posíláš hráče, který tam nepatří, ať už peníze, kterými musíš dát, protože je tam jinak nenalákáš, a nebo i ten svůj status, že to dělá třeba United dlouhodobě, že tam prostě svůj úpadek jako kompenzuje tím, že tam lanaří prostě hráče za velký platy, ale vlastně ve výsledku to nemá žádný jako dlouhodobý efekt jako vys Pogba a dalších x příkladů, takže prostě myslím si, že to dělá Newcastle správně a myslím si, že to dělá vědomně, že bere prostě hráče, který v současné době do toho týmu patří výkonnostně a hlavně svým jménem a penězma, co jim tam dávat, protože ty platy jsou podle mě jako hodně důležitý, zvlášť když se vidíš, jak se baví bývalí hráči, že to dělá jako bordel v kabině po každý. Nemusí to být charakter těch hráčů, ale peníze prostě vždycky. Takže a jinak tam toho jako top hvězdu prostě nenalákáš. Takže bych šel právě dál tou cestou jako postupně lepších a lepších hráčů, který... Ale nějaký skok ten Newcastle prostě raz bude muset urobit. No jasně, urobit ale to bude postupnej. Spíš jako nepřeskočíš prostě 6 schodů najednou, ale jdeš prostě maximálně pod. Jako já souhlasím, ale podle mě... Přeskočili hodně schodů na to, že rok zpátky se stupovali. No ale vlastně s totožným týmem, posílený o pár hráčů, tak se dostali na dostřel top 6. A s Chrisem Woodem, přesně tak. No takže já chápu, že Dan by chtěl rád udat svůj Deadwood, ale myslím si, že tady, jo, možná to je Šenka trochu nepokvete. Trochu sobecký. Ale... Jinak k těm zdarma hráčům, jak je to nepraktický, já bych se klidně vsadil, že v letě přijde Kante do Arsenalu. Co jsem zdravý, no. Alebo Jorginho. Na šestku. Má někdo z Chelsea, komu končí smlouva. Klasicky. To je pattern, že jo. Jako, tak poslední takový hráči byli Willian a Luis, takže nevím, jestli se budou chtít spálit zase znova. Už tak Angola je sympatiák, ale tak se nemusí ani stěhovat, bude z Chelsea. Zlepší dopravu. Z Chelsea to dojede. Chrání dopravu v části, kde je Arsenal, že jo? Přes to řeku, hezky. Bude lidem dýchat, bude zít míň aut. On má dobrou kondičku, takže... Očekám, ale tak jako... Stihnout třeba za hoďku. A tak když si to vezmeš, tak jako když pustíš Elneneho a přijde Kante, tak nějaký progres to je? Takhle hovořit o vašem nejlepším záložníkovi. Já už si představím, ty vole, jako je fotka tým Kante na tom bicykli, ten sloník na tých ramenách, ty vole, jak tam spolu jazdí a v cirkuse. Kokos brutál, prostě, ty vole, Kante, sloník, cirkus, Arsenal. Dobré, takže nejako, já jsem teraz hrozně agresivní na Arsenal, lebo minulé ma Johnny vytáčel, že nám strašně nakladal, takže já si do něho teraz budem vždycky navážet, ty vole. Pozdravujeme s Van Persím. No a poďme... Ale v každém vtipu musí být slon, to je jasný. Je to jasné, tak mi se to hrozně páčí, ten sloník. A ty tyči jsou teda fajn, to je zoologická tvoja. Jak si ho tam pestuješ. Chodí Ramirez, ty. Ramirez, ty, píše, já zapomněl, se jmenuje Ramirez, do prdele. To je Ramirez, čo? Ta kočka. Ježiš. No jsme řešili přitom minule v tom podcastu, že máš kočku, co se jmenuje Ramirez, ty ve boží, ty jo. A Ramirez si nepodpísali na staré kolena do Arsenalu, hm? To si něco kompenzuješ, tak, ty si ho velmi chcel však. Je to tak, no, potřebujeme někoho běhavýho. Yes. No, pojďme teda k tomu Arsenalu teda. Dáme priestor Johnnymu. Johnny, prešli nějaké tri kola, odkedy jsme se tu posledně počuli v Premier League podcaste, asi je v podcaste o Arsenale. Stále teda prvý, teraz remízka so Southamptonom, to samozřejmě nie je nějaký extra výkyv, stále jste teda na prvom mieste. Nejako sa zmenili tie tvoje, viem, prešli iba pár kôl, ale nejako sa zmenili tie tvoje nejaké, ako sa povie, očakávania od sezóny a
Alebo niečo, čo by si možno tak ešte vypichol oproti tomu, že čo si tak zaregistroval. Ja sa pritom som posledné kolo nesledoval, čítal som iba nejaké komentáre a rozprávalo akože veľa ľudí, tam bolo veľa komentov, že jednoducho, že to mužstvo nie je tak široké a že jednoducho pár hráčov teraz, že už cítia nejakú možno únavu, že ten káder nie je tak široký, že keď niekto vypadne, tak to bude veľký problém. Ako to vnímaš, možno je tento point? No tak ty ako hlavní člen fanklubu bys měl vědět, že Zinčenko zatím odehrál asi jenom 2 nebo 3 zápasy. Takže to je docela problém právě proti týmu jako Southampton. A že i docela mě štve, že tam Arteta vlastně podržel Tomiasa i v zápase, kde jako nepotřebuješ tam uhlídat Salaha. Tak tam radši nedal třeba Tierneyho, i když byl zdravej. Další věc, že Arteta nasadil jako jo, trošku prorotoval a nasadil celkem silnou sestavu proti PSV, kde jsme vlastně potřebovali tímhle zápasem si upevnit první místo. Teď nám stačí vlastně, dá se říct, bod. A hned následoval ten zápas se Southamptonem. A jak tady v tom, vlastně tyhle ty poslední dva venkovní zápasy v Premier League, to bylo Soton a Leeds, tak ten výkon nebyl úplně jako tak dominantní jako ty předchozí. Byla tam vidět na těch hráčích únava a s Leedsem jsme jako se štěstím vyhráli. A tady bych řekl, že jsme se Smulou prohráli, protože tam bylo strašně moc šancí, které jsme mohli dát. Remizovali, přesně tak. A už to bylo jako prohru, protože prohra už nepřišla hodně dlouho. Nahrávka. Ale... Jak jsi namyšleli, ty fanušikové Arsenal, to je v píči, ej. Kokos. No, ale vlastně tam bylo tam i spousta, jako kdyby se pročítal ještě ty komentáře, tak určitě častokrát by tam zaznělo, že nás teďko zařezával rozhodčí. Ale já nevím, jakože v těch předchozích zápasech tam bylo jako víc kontroverzních momentů, které šly ve prospěch Arsenalu, teď to bylo spíš naopak. A byl tam jeden takový zajímavý moment, že Jesus v pozápasovém rozhovoru řekl, že si povídal s rozhodčím po zápase a ten mu řekl, že kdyby při tom souboji, který jako se nejvíc řešil, spadl, tak mu to pískne. A takhle vlastně, když on to jako ustál a i když ho tam jako ten obránce asi minutu prostě držel v náručí, takže to prostě nepísknul. No a takových situací, takových polosituací otočených tam bylo jako víc, ale zároveň tam bylo tolik šancí Arsenalu, hlavně v prvním poločase, že jsme to prostě měli zvládnout. Takže šťastný souhlasí s tím, že jednoducho ten kádr nie je tak kvalitativní. No tak jasně, ale tam je to takový jako vždycky každý zápas si říkám, že by s tím Arteta mohl daleko líp pracovat. Že třeba v těchto těch zápasech by třeba, já vím, že mi teďko to omlátíš vo hlavu, jo, ale třeba Eddie Nketiah, jako náš druhý útočník, by prostě mohl některý zápasy začínat od začátku, protože když hraje od začátku, tak je daleko lepší. A zároveň Jesus má tu schopnost, stejně jako Zinčenko, že když přijde v průběhu zápasu, tak je okamžitě cítit. Takže vlastně, kdyby prostě třeba něco takový, jenom je to jako příklad, prostě nějaký takovýhle taktický záměr, že prostě odehráš to s Nketiahem a najednou prostě na druhý poločas tam pošle Jesuse a ten to prostě dorazí jako do unavenější obrany. Bo nějaký takovýhle podobný tah, jako se třeba povedl Artetovi proti Salahovi, když tam na něj poslal našeho samuraje. Tak prostě víc takových tahů bych očekával a zároveň od začátku sezóny mi přijde, že Arteta hrozně pozdě střídá a relativně i málo. Tak to, to kopíruje od Guardiola. No, přesně tak, přesně tak. No, takže... Takže tak, no a ještě další teda nějaký update k Arsenalu je, že všichni naši hráči, kterým pomalu končí kariéra v Arsenalu, ať už je to Holding, Cedric i Elneny, tak si dělají trenérské licence a chystáme se začlenit do našich juniorských týmů, stejně jako Jacka Wilshera. Ty vole, tak teraz Guardiola vypestoval Artetu a teraz Arteta vypestuje Elnenyho, kokos Elneny prevezme Fulham a Fulham proste bude hovať. To tam pestuje. Kokos, tak toto je hrozná kopírka. Kokos, ten Elneny manažér egyptský. Kokos, tešíme bude sa na to. Bude trénovať Salaha ešte, ty vole. Tešíme sa na to. Elneny 2028. A Luky, čo ty Arsenal, tie posledné dva zápasy, ako správne Johnny vypichol proti Leedsu, proti Southamptonu, proti Leedsu slabší výkon, proti Southamptonu strata, nejaká šírka kádru, je to jeden z faktorov, prečo možno neveríš Arsenalu? Taky, ale ta šířka kádru jako nějakým způsobem tam je, ale určitě ne na úrovni třeba City. Ale, nebo minimálně ta kvalita té lavičky není na takový úrovni. Ramirez chce evidentně něco říct? No,
No, hele, ta šířka kádru tam není na takový úrovni a zároveň souhlasím i třeba s Johnem, co říkal s tím Tomiasem. Prostě do zápasu se Southamptonem evidentně Tierney mu prostě moc nevěří, ale já jsem pochopil naprosto jednoznačně, proč Tomias ušel hrát proti Liverpoolu, to dávalo smysl, ale je to extrémně defenzivní back. A když na druhé straně máš Whitea, tak prakticky nemáš ze stran žádnou podporu. Takže to je jenom takový point, který už říkal Johnny. A jinak s tou šířkou kádrou jakoby souhlasím. No, tam druhý útočník tam prakticky není. Já vím, že Johnny hypuje Nketiaha. Já ho měl rád taky na manažeru. Za mě to drtil v lícu, když jsem za ně hrál. Ale... Jo, to má výpovědnou hodnotu. Asi tak, no právě, to je asi tak jakoby všechno, no. Takže, jako podle mě útočník číslo 2, který neumí chodit jako náhradník k ničemu. Tak on jako je cítit, ale prostě dává gól jenom když hraje od začátku. No a podle mě ty potřebuješ náhradníka, jako je prostě, jako je Chicharito. Žirut. Víš, někoho, kdo ti prostě přijde z lavičky jo, a to víš, jsem že... říkal minulé, no. A prostě málo útočníků. No. A plus právě i to, tyhle ty tahy, protože Arsenal teďko samozřejmě se na ně budou i víc ty týmy připravovat, takže prostě musíš vždycky něco vymyslet, tak aby si ten tým nějak přehrál, protože už jako bude to těžší a těžší. No. Je to tak, už se na Arsenal líp připraví, už je nebudou tolik podceňovat v momenti, kdy je přestáváme jakoby podceňovat my s Vilkem a otevíráme možnost, že by mohli být v top 4, tak už to začnou určitě i manažeři v Premier League. Už je to vážné potom. Jo, tam už to začne být hodně ostrý. Je to pravda. Dan, čo ty, Arsenal stále na prvom mieste, teda 2 body pred vami. Jo, trochu škoda, že když zase poprvé po měsíci Arsenal ztratil, tak my prohrajem s týmem ze středu tabulky. Ale... Fakty prostě, fakty. Já mám rád, že to fakty. Je to tak. Není urážka. To není, to jako, já se nesnažím dávat bídu, tak to je, prostě, sorry. Akurát je smutné, že v ich ére jsou v tomu tabulky, no, ale o tom potom. Líbilo se mi, jak Johnny říkal, že Jesus a Zinchenko mají hodně velký impact, když jdou z lavičky. Já nemůžu než souhlasit, u nás to jinak nebylo, u nás to bylo po většinu času. To jsou naučený jo, už na tady, no, už vidí, vole. A většinou měli velký impact na ten druhý poločas, ale... je tak skrytý diss na Arsenal, že to je hrozné, ty vole. Vám vyhráli titul, bez nich byste ho neměli. Zinčenko, no. Pas. A velko koukal na City jenom kvůli Zinčenko. Zinčenko vyhrál titul a Jesus dal, že jo, gol na ten nastý bod, takže já jako proti klukům nemám vůbec nic. Děkuju za jejich čas, ale no, tak je to takový, byli vždycky, že jo, na druhý kole a takový hráči chodí prostě do průměrných týmů premiér. Tak teď už řekni to, co jsi chtěl doopravdy říct. Jo. Já no, trochu jsem se do toho zamotal, ona se jednoduše dělá srandu. Jinak, samozřejmě, že Arsenal nemá takovou šíři kádru na to, aby mohl dlouhodobě bojovat na dvou frontách, proto, jak Johnny říkal, je potřeba vždycky něco vymyslet na každý zápas. Teprve tohle léto si právě doplnili hráče do základu, a ještě jako nejde všechno najednou, takže postupně si ten kádr bude rozšiřovat, jak řekl Johnny, tak je hodně hráčů, který Arsenal pravděpodobně v létě opustí, jestli ne už v zimě. A ten, je to trust the process, no. Je to otázka času, než se to vybrousí ten diamant do týmu, který už... Který začne predávat na lepších hráčů do velkoklubů. Jo. Možno nie, možno sa mýlime, každopádne. To je vaša jediná nádej, totiž. Počkaj, kde sa... Arsenal sa skončí 3x druhej, pak to prodaj jak Van Persieho a veľký tým vyhrajú titul. Ešte, že už nefandíte veľkýmu týmu. Ale bohatému. Ne, ale bohatému. Prodáte toho, Nasri to bude Odegaard, takže kde bude Nasri? No si ty. Jem bude pri... No. Místo Kevina. A takže Odegaard do City. Saka do United. A tak.
kluci, vy si ty urážky házíte jak Krenke s Glazerovcem a vole míč amerického fotbalu. My máme Toma Bradyho aspoň tak na svojej strane. A Krenke je teďko na koni, teď má nejvíc titulů v amerických soutěžích. Ale nemá Toma Bradyho. Jo, tak to si říkáte vlastně vždycky, máte Ronalda, ale nic nevyhráváte, to je ono. Ale máme ich prostě, máme Goato. Volíš mať Goata ako trofé. Oh my Volíš sa na Liverpool, nemajú ani trofé, ani Goata. Má egyptského prince. Ale druhého najväčšieho pojelneným. Každopádne, poďme teda dosť nečakanie práve na ten Liverpool. Mi sa strašne páči, že môžeme nakázať Liverpoolu a nikto nie je z Liverpoolu. Že z toho hrozne páči. Aj keď pánočíko Liverpoolu. No práve. Tak ja ich ani nevolám do podcastu, pretože sú na tom dosť biedne, tak ako na čo ich budem volať, keď sú na 10. mieste. Respektíve teraz ja si začnú brániť, úplne mi chlí to. To vážne? No jasný. Tak Liverpool je ako asi nejsympatičtější tým jako oproti ostatním v tom šestce. Tak prostě jako Chelsea, Tottenham, jasně, že nemůžu mít rád. Manchester prostě vždycky mě jako naprosto nesnáším. City jsou takový jako neutrální a Liverpool je jako nejblíž z těch dalších týmů. No. Ale cením jak Manchester a automaticky myslel United, že ti ani nenapadlo, že Manchester je nějaký City. Jo, právě. Já řekl, no Manchester a potom ještě, že je nějaký City. Nějaký hluční sousedi, co tam klepou, ty a furt něco opravujou doma. No, tak my potřebujeme rozšiřovat, že jo, tu kabinet pro tituly, no. To opravujeme pořád. Mně se páči, jako je Sloník empatický prostě s tím dalším Sloníkom z Liverpoolu. Yes. To je nádherné. A oni drží spolu v této zlaté éře Liverpoolu. Mohla by měl radost. My máme tu ubrečenou chýši teďko, že jo. Jak je ten mým s Milhousem a Bartem Simpsonem. Jo. Sem si chodím pobrečet. Každopádne, poďme na ten tým, ktorého vlastne stále žijeme v jeho ére. Aktuálne sú na 8. mieste. Minule sme ich trošku odflákli, možno aj zaslúžene, na čo by sme im dávali ešte toľko priestoru. No a Liverpool práve máme na 8. mieste. Už sme si mysleli, že sú späť po víťazstve nad City. Potom tam mali ešte jedno víťazstvo. Teraz si nespomeniem, s kým to bolo v lige, ale vyhrali. Ak si pamätáte, tak povedzte mi ten predposledný zápas. To bolo City a niekto tam ešte bol predtým. Ja som myslel, že myslíš City. To by som bol hodne krutý. Po City, 1-0. Jo, presne tak. Čiže mali tam nejaké dve víťazstva a potom tam mali ešte tú výhru v Lige majstrov, keď vlastne porazili, roztrieskali Rangers. Vieme, už tam nebol Stevie Gerrard, tak to bol ten faktor, prečo ich rozbili. Každopádne teraz mali Nottingham. Čo ma zase bude za chvíľu. Tak Gerrard si už brúsi zuby na musíme si probrať Gerrarda. Jo, musíme. No a vlastne teraz prali s Nottinghamom. Sú na 8. mieste. Johnny, začnem teraz s tebou. Čo ty a Liverpool? Prečo sú dole? My sme mali podcast o Liverpoole a sami sme boli takí z toho, že vlastne nechápeme, že prečo sú dole. Aj fanočky o Liverpoolu boli z toho taký trošku, že nechápeme. Našiel si tam ty niečo? Poviem to možno rovno to tak akože vymedzím, že okrem možno nejakej psychiky, ktorá mohla ísť dole po tých neúspechoch, niečo iné, že prečo by vlastne mohli byť dole? Samozrejme teraz ich aj zužujú nejako zranenia, to sa nejako jednoducho stáva v tom futbale, ale aj tak ten výkonnostný prepad jednotlivých hráčov jednoducho je brutálny. Že vyhoreli už pod tým Klopom, alebo čo sa vlastne podľa teba deje? Ako je to fakt náročná téma, pretože nemôžeš útočiť na quadruple, získať Carabao Cup s FA Cupom, áno, teraz opäť už som ofenzívny, a nakoniec byť na 8. mieste a jednoducho nehrať dobre. No, čo si budeme rozprávať, fakt Liverpool nehrá dobre. No. Jasne, no tak ako, ale když si tak vezmeš, tak oni od toho quadruple byli prostě dva góly vzdálení zhruba tak. To, je jako, to bylo strašně blizoučko, takže psychika rozhodně může hrát roli. A zároveň si myslím, že oni mají tradičně jako tu první půlku jako slabší oproti tý druhý. Ale až taku. No právě, jakože ten propad je rozhodně větší než v jiných sezónách, ale zase ten odstup, to jsou prostě 2-3 zápasy, jakože rozhodně se nemyslím, že budou takhle dole. Zvlášť když je vidíš hrát, tak oni jsou jako herně pořád top. Oni sice dělají spoustu chyb, ale když vidíš, jako jak jsou schopní hrát, tak prostě oni jsou pořád top 2 týmy v Premier League. Tam jako
Arsenal se na ně nechytá, tak to jako řeknu, že pořád se City není jako lepších týmů momentálně, co se týče nějakého herního projevu. A ty zranění, jak jsi říkal, sice jo, jako je to blbá výmluva, ale o nich mají fakt hodně, že jednak nemají ani ty squad playery, který jsou dlouhodobě zranění, a teď když tomu přidáš prostě třeba 3, 4, 5 hráčů základní sestavy, který jim vždycky chybí, tak je to prostě cítit a vlastně jako nezlepšuje se to. Je objektivně se na to vyhovárat, protože ku všetké úctě hráči jako Keita, hráči jako Chamberlain, alebo teraz nevím, kto je každý zranený, možno je Gomez zranený, Thiago, a sú jednoducho pravidelne no, tak zranení, že na to sa dá vôbec po tých rokoch vyhovárať, že to všetci vieme, že tí hráči budú zranení. Mm-hmm. Jasne, no ale vždycky to bolo tak, že aspoň niekto ako tam bol schopný nastoupiť, nebo aspoň nejaký časový, nejaký ako zápasový úsek, že tam ako bol schopný odehrať, ať to bol třeba Henderson, tak i ten vlastne teďko je zranený, takže vlastne celý ten střed, Fabinho, Thiago i Henderson jsou vlastně vždycky hrajou prostě pod práškama. Že sice jeden třeba nastoupí, ale je vidět, že je po zranění a znova se zraní. A vlastně oni tam nemají někoho jiného dát, nemůžou prostě jim dát měsíc volno, aby se doléčili. Takže oni pořád musí vlastně hrát a tím pádem se to jako nikdy vlastně nemůže zlepšit. Takže tady vidím, podle mě jako střed zálohy v podstatě u každého týmu rozhoduje ty zápasy. A tak jako měli tu krizi u stoperů 2 roky zpátky, tak teď si myslím, že je to problém převážně v té záloze, protože... Ale vedělo se, že ten problém v zálohy je a oni ho vlastně vyřešili... Jo, rozhodně, to jsme řešili jako už na začátku. Panic buyom Artura, který ku všetké úce jednak se zranil, OK, to asi nemohli predvídat, ale povedzme si úprimně, Artur posledné 2 roky, no čo predviedol, akože čo si od něho sľubovali, hej, povedzme si úprimně, ako by Artur zlepšil. Oni očividně jako nechtěli asi jako dávat peníze za hráče, který ho prostě jako nechtějí, nebo nějakou druhou, třetí volbu. Takže nevím, jestli jako byl jediný hráč, který ho chtěl Bellingham, ale rozhodně asi nebyl prostě ve hře jiný hráč, který ho by se dokázal představit ve své sestavě jako dlouhodobou volbu. A oni jako ty krátkodobé volby moc nekupujou, že? Oni nekupujou hráče na 2-3 roky. Takže jako já tu cestu chápu, ale je to riskantní. Ono a teď jako občas se ti ten risk prostě nevydaří. A když na tu úzkou sestavu hráli v podstatě jako celou svoji éru, tak jako někdy tě to doběhne, že jo. Doběhlo už je to v té sezóně, kdy se jim zranil Van Dijk a dobíhá je to i teď, i když už ta sestava jako je relativně jako širší, než byla v předchozích letech. Tak před 2 roky tam šli vlastně iba s trojicou stoperov, ak se nemýlím. Tam šli iba s Van Dijk, Gomez, Matip? Jo, a pak najednou tam někde vyhrabali Philipse s Williamsem, že jo? Jo, to ani nevím, ako vlastně, ale vyhrabali, ale išli iba s trojicou a všetci jsme věděli, že je to velký risk, zranil se Van Dijk a byl problém. Ale jako i přes tohle všechno si myslím, že oni prostě budou nahoře. A když je vidím hrát, tak tam já si říkám, že jako nemůžou prohrát v podstatě a vždycky tam něco vymyslejí. A i vlastně v té okleštěné sestavě oni jsou schopni přehrát jako jakýkoliv tým a v podstatě jako jediný tým letos dokázali být pro City taková výzva, aby se vlastně začali spolíhat jenom na Haalanda. Tam bylo přesně vidět, že jakoby poprvé dostali City do úzkých a City vlastně v tu chvíli nehráli tak jako v jiných sezónách, že prostě to mohl rozhodnout kdokoliv a oni najednou jakoby spanikařili a začali všechno dávat na Haalanda a Liverpoolu stačilo ho odříznout. Mm-hmm. Ale jakože proto si myslím, že oni jako prostě budou do 3. místa ještě letos. I třeba proto, že se dostává do formy Nunez. Jako, mně se líbí, jak hraje. Je fakt maká, v makádře kombinačně je jako solidní, je nebezpečný, ale musí rozhodně zlepšit tu. Lubo by určitě nesouhlasil, si pamätám, jako rozprával, že ja na ňom nevidím nič talentované, pozdravujem Luka, ktorý sa vyhovoril, ale doslova tak tvrdil, ja na ňom nevidím nič talentované. Neviem, čo vidí na Havercovi, Práža. Luky, my sme tú psychiku už riešili v spoločnom podcaste teda o Liverpoole s Marťasom a s Braňom. Načrtli sme tie zranenia, určite je to objektívny faktor, ktorý jednoducho ťa akože položí. Na druhej strane, podľa mňa je moja práve tá poznámka, že jednoducho máme tu históriu tých hráčov, toho širšieho kádru, aj toho už možno užšieho, že tí hráči bývali často zranení, alebo že majú problémy, či už dlhšie, alebo kratšie. Jednoducho, podcenil to Liverpool s tou zálohou, dajme tomu, alebo aj s tými ostatnými postami?
Jako teďka zpětně je jasně vidět, že to jako podcenili. Na druhou stranu bylo by pokritický říkat, že jsme to říkali, protože jsme jako by to neříkali, nebo takhle. Bavili jsme se o tom, že Arthur bylo by lepší, kdyby přišel... No, Arthur ne. A bavili jsme se o tom, že střední záložník měl nějaký přijít, ale nebylo to tak, že hej, nepřijde střední záložník a je to v píči. Takže, ale mal prýz, bylo to také, že čakal měl si, přijít, že jo, to hráč, určitě. Přijde záložník. Prostě. To určitě, to 100%, to jsme řešili, že někdo do středu zálohy by do Liverpoolu měl přijít, nakonec nepřišel, respektive přišel Arthur, to moc, jakoby, to prostě jak kdyby nikdo nepřišel, to bez hledu na to, či je zraněný, alebo nie, lebo já osobně, no. Keby som si urobil nějakou akože hierarchii, že posil, které mají přijít do Liverpoolu, akože záložník by byl posila číslo 1. Akože suverénně. No určitě, jednoznačně. A Arthur by byl poslední na tom seznamu, který by měl přijít. No, možno Rabiot by byl poslední. No, Rabiot je aspoň líder, ten vede kabinu, že jo? Jo. Jsme rádi, že nepřišel do United. Kabinu podle mě vede jeho máma. Jo, jsem taky rád, ty vole, nepřišel Rabiot, přišel Casemiro. No, ale jaká byla otázka? Či se na to mohl nějakou Liverpool lepšie připravit, a či ještě možno máš nějaké další jo, také no, bodíky? Jo, jakože 100% se to na to mohli líp připravit. Teďka je otázka prostě ono, víš, čekat na toho Bellinghama, jestli to byla dobrá varianta nebo nebyla, otázka, jak moc velká šance je, že Bellingham přijde do Liverpoolu, když nebudeš v Lize mistrů. No. A samozřejmě nevím, jaký mají další mistrů, varianty, tak... že může no, tam jako můžou mít na ale shortlistu ne, někoho ještě dalšího a taky třeba jako nebude chápu, dostupný. Ale... To je otázka, no, jakože... nebyl dostupný, jestli někdy nezaplatit o 10 milionů víc, aby z toho hráče dostal, když víš, že no, fakt jakoby hráči jako Keita, Thiago, Chamberlain a relativně i Fabinho, nebo když dám pryč Fabinho, tak minimálně ty tři jsou často zraněný. Fabinho, Hendo taky mají každý rok aspoň nějaký jakoby zranění, že nehrajou non-stop celý rok bez ničeho. A ten kádr je fakt úzkej, je přetížený z té minulý sezóny, kde odehráli nesmysl zápasů, vlastně maximální počet zápasů, který mohli odehrát, odehráli. Víc už jich odehrát ani nemohli. Maximálně, že by si protáhli turné v létě. Pozdravujeme Pedriho. Yes, zkrácený dovolený neměli. A no a to je jakoby asi tak všechno. Dan, vypichli jsme teda tu psychiku, která určitě zohrala rolu, prostě, lebo keď máš svoju éru a nedominuješ v něj, nevyhrávaš trofeje, tak tě to asi položí, to dává zmysel. Do toho ty zranění, napadá ti ještě něco také jiné v souvislosti s tím Liverpoolom, alebo budeme se opakovat? Ne, mám pár věcí, kromě teda těch zranění a té psychiky, kterou můžu potvrdit. Mně právě taky přijde, že Mahrez od toho konce minulý sezony právě to taky psychicky nezvládá, takže to se děje i v týmu, jako, který relativně funguje, to nemusí být jen celým týmem, může to být individuální problém. Liverpool teda kromě těch zranění trpí na ne tak dominantní formu Salaha, na kterou jsme zvyklí, kdy loni touhle dobou já jsem nemohl spát, protože mě probouzal notification, že Salah dává gól. Trend je tragický letos a odešel jen druhý nejlepší hráč na světě, což je jako... Jsi idiot, což... kurvenej. Ježiši Kriste. Ach, jo. Z čehož taky jako nemůžeš jen tak vycouvat. To prostě je problém, který musíš lepit minimálně dvě sezóny. Problémy v záloze se asi dali řešit líp, jak jsem už zmiňoval, dvou solidním záložníkům v Premier League v létě končí smlouvy, Telemans a Ruben Neves. Podle mě oba by asi ne z fleku, ale měli dost dobrou šanci na to se poprat o základní sestavu. Vy si představit Telemans tam tím, nějaký závodí v tom Liverpoole? Ne, tak Thiago no, asi... Thiago se naučil běhat taky až s Klopem, že jo? Já se len pýtam, já netvrdím, že nie, já se len pýtam. Ne, no, asi jakoby nezastával tu jako dříckou roli jako Hendo. Místo Thiaga. Na rozšíření kádru lepší než Oxlade. No, jasně, já len jakože se pýtám. Chudák, co srovnala Telemance s Chamberlainem, je velká věc. Hodně cením. No. Ještě něco jsem chtěl říct. Nevím. Jo, já si taky myslím, že se z toho vyhrabou. Jako, nevím, s tou Ligou mistrů
ta konkurence je celkem velká. Já věřím Contemu hodně letos na, na Ligu mistrů a o to čtvrtý místo bude velký boj letos, podle mě. Bude. Ale to tady říkáme každý rok a vždycky to skončí úplně jinak, než jako předpovídáme. Ale tak o tuto čtyřku je většinou boj, že se tam bojuje fakt až do konce. Jo, to je ano. Nebo vždycky minimálně jedna z toho. No, ale pamatuju si, loňský podcasty jsme začínali a že hej, to je úplně narýsovaný, prostě Tottenham a Arsenal jsou vajzlu, že jo. Protože Tottenham začínal s Nunem Espiritem Santem a Arsenal měl Artetu a Lacazette. Já mám rád Artetu, to neber tak, ale chápeš. Já jsem rád, že se vám daří, fakt, že jo, to přeju. Ale tohle to bylo úplně mimo, ale... Johnny, jak se podíval, jak kdyby mu ukradli sloníka i tygra najednou, ty vole. To je závěc, chápeš, já nejsem zvyklý na to být, vole, na druhém místě. Féře Liverpoolu. Ne, ale že tady to mi přijde jakoby argumentačně mimo, že vlastně si srovnal tým, který vlastně se zvednul díky tomu, že se změnil trenéra a tým, který se zvednul pod stejným trenérem, že mi to přijde jako úplně jiná situace. Ne, to... já vím, co říkáš, jako nedávalo tomu zlovu. Potřeboval jsi prostě rejpnout. Když já mám šanci, tak chápu. Si rejpnout. Jo, ale ještě bych se vrátil k druhému nejlepšímu hráči na světě. Tak vlastně, když se... Povedz jako... jméno, keby náhodou lidé nevěděli, tak... Náš milovaný Sadio Mané staví nemocnice v Africe a tak dále. Takže tehle ten chlapík, ten mě přivádí k tomu, že jsme ještě nerozebrali útok Liverpoolu. A zvlášť jako ten zápas se City byl v tomhletom jako signifikantní, že třeba když to byl Nunes, anebo i Salah, jo, to jsem chtěl říct. Tak oni strašně jako solujou. Oni nemají prostě dobrý řešení situací kvůli tomu, že prostě chtějí dát ten gol. A prostě ať je to Salah, ať je to Nunes, a ať je to i Jota, tak prostě když jsem se bavil s fanouškama Liverpoolu, tak oni říkají, že tyhle ti hráči prostě jsou úplně abnormálně jako špatný v řešení situací v důsledku toho, že sami chtějí jako zakončit tu situaci. Tak Darwin vlastně, City, no a, to byla jako extra trida. No jasně, no. Možná přesně tak. A vlastně tam pak už tam zůstává z těch nesobeckých hráčů jenom Firmino. A ten zase jako často kazí. A, no a to je defenzivní centrum. Takže vlastně on... druhý nejlepší defenzivní útočník na světě. Patrice Bergeron. Defenzivní centr je vynikajúce. Erik Lindros, ty mu. Defenzivní centr je vynikajúce, kámo. Ty kokos. On prostě tění pred brankárom. Já to jenom dokončím, ale to, že vlastně Mané byl teda ten, kdo do toho útoku jako vnášel nějakou rovnováhu z tohohle hlediska. Takže ne jako, že kvůli němu hůř presují nebo tak, to spíš obecně jako míň běhají než v minulý sezóně, ale spíš kvůli tomuhle, že je tam jako nerovnováha v té jako sobeckosti těch útočníků. No. Jo. A tady s tím já jinak mega souhlasím. Já jsem to říkal dneska už odpoledne v Rozkecánu, když jsme nahrávali útok Liverpoolu, tak fakt tyhle tři solujou. Na Žotu mám pravidelně nervy v portugalský repre. To je extrémní solista, ten prostě ti nepřihraje, i kdyby si to měl dávat do prázdný. To je fakt blázen. Salah proti Liverpoolu, teda proti City, to stejný, tam několikrát to mohl vyřešit a Nunes taky. Ale Salah to vždy, ale Salah to vždy zdobilo, že on to bral na seba. Jo, to právě jo, ale preto bol taký dobrý a taký gól. To jo, kámo, ale když jdeš, vole, sám na bránu a můžeš mu to dát do prázdný, tak sorry, ale tohle prostě musíš přihrát do té prázdný. Jdete dva na golmana a nepřihraješ, to je za mě úplný úlet, ať seš Salah nebo ať seš Nkitiach, že jo. Tak Nunes šli traja na jedného a vystřelil spoza 16. Jo, tak no, šli Nunes, tři na jednoho. Nunes, oh, taky, to je samozřejmě taky šílené. Vystřelil z 20 metrů. No. To je úplnej blázen, jako. No, já bych se... Ale to je jedna z těch situací, tam bylo třeba pět, oni mohli dát třeba pět gólů proti tomu City. Ale oni to prostě po každý vyřešili špatně. A oni, kdyby nebyli blbci, tak prostě každý z nich dal góla. Nebo Salah v finále dal, ale mohli dát v každém zápase mají nějakou takovouhle situaci. No. Oni by ty právě zápasy mohli vyhrávat i tak, i když hrajou špatně. A v tomhle je třeba výborný City. Že oni si fakt přihrávají, že i v situaci, kdy je někdo v dobrý střelecký pozici a má šanci dát gól a někdo je v lepší, tak mu fakt přihrávají. Jako jediná výjimka je v tomhle Haaland, ale to je přirozený, protože on je tam prostě jasný střelec. Haaland má tři asistence. No. Ale víš, fakt hráči City si přihrávají a bylo to takhle vždycky, nebo vždycky pod Guardiolou. Já si pamatuju prostě Sterlinga se Sanem, ty si to většině dávali do prázdný, že jo? A tohle za mě v Liverpoolu hodně chybí. To byla třeba věc, kterou jsem říkal právě v tom Rozkecánu, že to je za mě taky jeden z těch jako důležitých faktorů, že oni prostě jsou sobci. A to mně přijde, že je něco, co jde jako řešit. Že nejsou špatní fotbalisti, ale jsou sobci. Mm-hmm.
No, že ta se podle mě strašně chce uchytit v základu a proto jako hantí ty statistiky. Jo. Salah prostě chce být nejlepší na světě a Darwin chce strašně prolomit tu to prokletí jako toho začátku špatné sezóny a chce všem ukázat, jako, že není tak tragický, jak se mu všichni smějí a takhle. Takže ve finále to takhle vyjde. My jsme na to koukali s Velkem a od 75. minuty oni mohli dát 4 góly, protože my jsme potřebovali dát gól a už jsme se soustředili spíš na ofenzivu, než na defenzivu a oni chodili do protiútoku, ze kterým mohly být góly zdarma a všichni to prostě zbytečně táhli. Za mě je velmi smutné, že jste nespomenuli Diaza, ten se do šanci pro mě ani nedostává, ale kvůli tomu, že je zraněný, jo, na dlouhou dobu. Já vím, ale... A dělá hezky přešlapovačky. Tak on vybíral oblek na to, že jo, na vyhlášování za pravda. Je to pravda. Kolik jsme si z 17? No 6 gólů, ty vole, ještě aby tam nebyl, ty vole. Má o jeden víc jak Pulisic. A teda všetci, ty jo, ale Pulisic teda poslední dva zápasy, dobré. A to ani... No jasný, bojovník americký. Dobre, pojďme od toho Liverpoolu. Už jsme si do nich kopli dost, pojďme si kopnout do Spurs. No, podcast by se mohlo jmenovat Nakopáno. Nakopáno. Nám se hrozně páčilo s Lukim, jako nám jeden borec napísal, že čo hovoríme na zlatou éru Tottenhamu, v které vyhrali Audi Cup. to bylo geniálne, jakože zlatá éra Tottenhamu je skvělé něco. Aktuálně teda na 3. místě. Celkom taký dobrý, nenápadný úvod, prostě sa to nezdalo, ale boli, dá se povedať, že klasicky vytvárali tlak na ten titul. Hej, už ho teda nevytvárajú, prehrali teda z United a prehrali aj posledné kolo, čiže trošku sa tam prepadli, stále sú tretí, ale bodová strata je väčšia. Luky, tentokrát môže začať ty. Áno. Čo ty Spurs, aktuálna forma, myslíš si, že toto je taký ten vrchol, ktorý proste majú, aj Conte sa vyjadril, že jednoducho ešte nemajú na to byť proste tým najlepším, že potrebujú čas a podobne? Já s tím asi souhlasím, já si myslím, že oni skončí v top 4 skrz jako Conteho a že on ty výsledky bude sbírat. Nebude to tým, o kterém se bude extra psát, nebude to tým, který bude nás jakoby zvedat ze sedaček, ale bude to tým, který bude sbírat body podle mě celý rok. A teďka dobrý, teďka dvakrát prohráli, ale podle mě to se občas takhle prostě blbě sejde. Takže já očekávám, Tottenham nebude nic změnit, Conte nebude nic změnit, tam se bude hrát pořád stejně a jediný, co by mu to mohlo zhatit, tak by bylo zranění nějakých klíčových hráčů, to, že teďka Kulusevský je zraněný, jim vůbec nepomáhá, je to dost cítit, že za něj prostě není náhrada. Richarlison, nechci říct, že je špatný fotbalista, ale je úplně jiný typologický fotbalista prostě než Kulu. A já jako dlouhodobě nejsem fanoušek jako Richarlisona. On třeba dobrý, jako lavičkář. On byl někde vyhlášený v nějaký anketě jako nejméně sympatický hráč v Premier League. Mě bych ho vyhlásil spíš jako nejvíc overhype hráče, ale... To je 100 milionů do Barsy. No, ne asi. Barsa hodně ve stylu. Nebylo mu 28, takže by kazil přihrávky. Ale... No, za mě třeba Richardson je v pohodě náhradník za Sona nebo za Kejna, ale prostě za Kulusevského potřebuju ještě jinýho hráče, který bude tvořit. Souhlasím. A tam je to v té přechodové fázi hrozně znát. Fakt hrozně znát, když Kulusevský tam není ten tahovej hráč, který dokáže přihrát a rozjet tu akci, tam hrozně chyběl. A myslím si, že i my, jakoby zápas United, jsme měli štěstí, že Kulu prostě nehrál. Protože oni se spolíhají právě na tu předfinální přihrávku. A proste, keď tam nie je ten Kulu a nemá dať to tú predfinálnu prihrávku na toho Sonnyho alebo na Kejna, tak je to proste potom problém a fakt akože, ja viem, že je to také, že človek sa tam aj zasmeje, že United fakt demolovali Tottenham, viem, že ich dokážu demolovať ho úplne každý, ale ono to bolo taká demolácia ako v podstate ako Arsenal, že to oni sa nedokázali ani za polku poriadne v úvodzovkách dostať. Oni tam mali jednu šancu, Kane, ale fakt tým pressingom a tým, ako boli nemohúci smerom dopredu, fakt Tottenham nic si nevytvorilo. Vlastne, v čom sú najlepší, totálne zlyhali. Vďaka práve United. Podobne ako napríklad v zápase s Arsenalom, ktorý som tiež sledoval, a tam jednoducho Arsenal ich totálne teda prebil. Čiže ten Kulusevský určite akože obrovský faktor. Dan, ako ty vnímaš Tottenham zatiaľ, tak boli fakt doteraz, dá sa povedať fakt, do posledného týždňa proste boli tesne za vami, hoci sa o nich veľmi nejako nerozprávalo. Teraz už sú takí, že vlastne keď sa urobí dohrávka, tak môžu ísť až za United na nejaké 6. miesto.
Myslíš si, že faktor Conte teda zauraduje, alebo nie? Jo, Conte si klasicky jede svoje, co všichni očekávali, prostě zodpovědný defenzivní výkon. Jak říkal Mourinho, ofenzíva vyhrává zápasy, defenzíva tituly, což se v Tottenhamu nestane, ale zkusit to můžou. A jo, tak jako relativně se jim daří. Nebyly nějaké jako extra očekávání. Kane dával i góly v srpnu, což se jako moc neděje. Takže od toho se to asi odráží. No, škoda, že se jim zranil ten Kulu. Son taky mívá lepší začátky. Ale jak říkám, no, hrajou to zezadu a vychází jim to, co mají načrtnutý. Takže nejen na tu top 4 věřím. Prostě Conte, mm-hmm. No. Mm-hmm. Uvidíme, jak to bude s tím prodloužením smlouvy. To je spíš jako velký téma v Tottenhamu. Aby to tam zase nepřišel šéfovat na půl roku Nuno, nebo nějaký jiný expert, nebo tak Mauricio Pochettino se může vrátit. Když tam je adeptu teď, no, to je asi jedno, Levy se něco vybere. Jinak já jsem se vás chtěl zeptat, máte nějaký jméno, na, jako, co by mohlo přijít v zimě za Kulusevského? Vůbec. No, že jste tady říkal, že tam potřebuje nějaká náhrada. Já si právě nevybavu moc typologicky podobných pravých křídelníků, jako je on. Jako dobrá otázka, ale taky upřímně který... jako nikdo teďka nenapadá. No. Ale ani jsem se nad tím jako nezamýšlel předtím. Jak to z talianské ligy přijde? Klasicky. Komu se nedali teda z talianské ligy a bude zalacno? Quadrado? Juventus je asi vybraný už. To bude nějaký Dumfries, že by tam vlastně hodil jako toho křídelníka lomeno wingbacka, no. Mm. S Bergwijnem to prepásli, podle mě, ten by se tam hodil teraz. Johnny, čo ty a Tottenham a pro teba je to tak dlhodobo hostovačku. Je to pro teba tak dlhodobo udržatelné hrát takýto futbol, jaký oni hrajou? Jednoducho, že fakt to je defenzíva? No, takhle, jako začal bych možná tím, že oni Tottenham má jako jeden z nejlepších úvodů do sezóny jako v historii, ale bohužel pro ně se jako, nebo možná bohu dík, pro ně se o nich tolik nemluví, protože jejich největší rival jako má ten start ještě lepší, což jako není teďko útok na Tottenham, ale prostě je to naložím, tak. Naložím. Jako hned... Ale myslím, že by se o nich rozprávalo, kdyby tam nebyl Arsenal před nimi? Podle mě no je... Určitě by to bylo jeden z nejsympatičtějších jako, nebo nejpříjemnějších překvapení možná té sezóny. Určitě by se o nich mluvilo. Ale teď oni jsou pořád jako na kontakt. Oni tam prostě jsou, budou nenápadní, budou hrát pořád tenhle ten tým, protože ono se o nich nemluví i proto, jakým způsobem hrajou. Že? Oni vlastně ve všech těch zápasech, které hráli, včetně jako tam Chelsea, Arsenal, United, tak oni prostě byli horším týmem. Ale zkrátka jako ty body pořád sbírají. A takhle to, jak se bude pokračovat dál. Penalty pískají. Jo, to je jako jediný, co mě štve, že prostě Kaneovy penalty, no. Ale to už je jako taková klasika, no, že padá ještě dřív, než se toho hráče dotkne. Ale zase například proti tým velkým týmům, ak se nemýlím, s Chelsea remizovali, z United prehrali. No a tam to byla ta remíza, že jo, přes Kukurejovu. Kukurejové vlasy vlastně rozhodli. Jo, Kukurejové vlasy vlastně rozhodli, máš pravdu. Z United prehrali, s Arsenalom prehrali, Newcastle radíme teda tiež nejako vysoko a majú nejaký sympatický výkon. Teď mají Liverpool, jestli sa nemýlim. Tiež prehrali, teraz majú a teď vlastne prohráli s Newcastlem, no. No práve, no. Že vlastne s tými priamými konkurentami prehrávajú, že Luky, môže toto stačiť? Jako na co? No, dajme tomu, na to, tak typovali sme Spurs na nejaké tretie miesto, asi nejako obaja. Uh-huh. Že môže to stačiť fakt, jednoducho tie veľké týmy jednoducho nedokážu si proti tým veľkým týmom niečo vypracovať a porážať ich, porazia uh-huh. maximálne City o pár kôl neskôr, to je proste taká klasika, ale uh-huh. že môže to stačiť, že porážať tých malých nejako tak defenzívnym futbalom ešte proti tomu Brightonu a jednoducho uhrať s tým nejaký dobrý výsledok alebo nebude útočiť na titul. Inak čerstvie omlouvám se, že jsem skočil, ale čerstvě Unai Emery je trenérem na Stumbole. Yes, a to už je třeba ale 3 hodky. A on to je rozkecána, jsem to viděl. On je na poprvý nějak odmítl, že? Jako rumors byly 3 hodky. On až na podruhý to přijal. No. Jo, okay. Já jsem četl u Fabrice už třeba 2 hodky zpátky, že už je to skoro hotový. Tak to je velké jméno, ty kokos.
Jo, je hodně. A hlavně on odmítl v létě Newcastle, že jo, Emery. Tyjo, to bude nahecovaný proti Arsenalu. Good evening je zpátky. Tak ale on má tam budget dobrý. Právě. A já si myslím, že on tomu projektu v Newcastle nevěřil, že dostane čas, proto tam nešel, podle mě. Je to možné. Protože jinak by nedávalo smysl, proč by odmítl Newcastle a šel do Aston Villa, že jo? Jako těším se na to, popravdě. V Aston Villa nemůže vyhrávat Evropskou ligu. Jo, ale ještě bych to vrátil teda k Tottenhamu, ať zase jo, jako nezazdíme. Jo, vrátíme to Tottenhamu. Ale vlastně nesouhlasím s tím, co říká Conte, že si myslím, že je to vyhlášení podobné tomu, co řekl Klopp prostě před zápasem se City, že jsou pryč z hry o titul a že vlastně jako tahle sezóna je vlastně ztracená, aby jakoby se třást tlak jak za sebe, tak z Liverpoolu. Takže stejně i tady vlastně Conte ze sebe zetřásá tlak, protože jako proč by najímali Conteho, kdyby nechtěli vytřískat z toho týmu, co teď mají jako maximum. Maximum. Přesně, jako, ale jako to není, to není prostě tým na dlouhodobě. No jasný, to právě, jakože si myslím, že to není jako tým v nějakým vývoji, který by měl mít nějaký svůj strop za 3 roky a tam vyhrál titul. Myslím si, že je to prostě teď a tady, v těchto následujících 2 sezónách, oni se musí pokusit udělat co nejlepší výsledky. Ale, jo, s tím souhlasím, no. Ale rozhodně je pravda, že mají, v tom týmu jako několik děr, který jsou jako docela dost výrazný. Ať už je to právě náhrada za Kulusevskýho, protože 60 milionů je Richarlison, zatím se jeví jako celkem flop, i když je ještě brzo jako na toto hodnotit. A nebo rozhodně jako nezapadá do toho stylu, co oni potřebují. A ještě pozice Emersona Royala, který teda údajně dal už celý svý mění za svůj vlastní development, ale to úplně zatím nevychází, nebo možná se to projeví později, co my víme. No a taky ty stopeři, že jo? Oni místo toho, aby tam hrál Davies s Romerem, tak poslední zápasy hrál Sanchez s Langletem, což prostě je jako výrazný downgrade, takže oni ve chvíli, kdy jim vypadne těhle pár hráčů, tak na to, jak jsme vlastně v podstatě všichni jako chválili, jak mají vlastně kompletní ten kádr, tak jako není rozhodně tak široký, jak to na začátku vypadalo. Už třeba jenom kvůli situaci Jeda Spence, který tam měl i nějaký problémy, nevím, asi to bylo i mimo fotbalový, že byl přeřazený do Bčka a tak. Ale za základnou takže jedenáctku mali akože celkom to vyzerá fajn. To určitě, jo, no. Jo, a ta právě šírka, souhlasím, že na těch stoperoch je to jednoducho slabé, ta záloha vyzerala celkom fajn, mají tam veterána Skipa, mají tam Højbjerga, Bissumu. Nevím, podle mě, aj ten Richarlison, akože čakali ste, že Richarlison bude nejaký akože úplný král, to podľa mňa nikto nečakal. No to ale, ne, ale oni vlastne kvôli tomu, že ešte promiň, že kvôli tomu, že má on špatnou formu, tak teďko v zápase s Newcastlem byli ešte vlastne pasivnější, protože měli zálohu Bentancur, Bissouma, Skip. Jo, takže vlastne tam chyběl tam vlastne prostě další ofenzivní hráč, že jo. Takže měli v podstatě jako kolik 7 nebo 8 dokonce defenzivních hráčů. 8 defenzivních plus Kane a Sonny. Jo. Čiže to je akože úplná defenzíva, s tým akože súhlasím, že to už je akože totálny extrém, že aj v tom Interi predsa len tam proste bol, neviem, bol tam ten Barella, bol tam Brozo a to sú hráči, ktorí vedia hrať dopredu. Hej, kdežto v tomto fakt to je také, že Sonny Kane a potom 8 betonárov, čo tam hádžu tie miešky s cementom, čiže moc to teda akože nepomáha. Ale viem, ten Richarlison akože nečakali sme od neho nejaké veľké veci, vždycky mi sa z toho hypu smiali, ale zase ja som tvrdil, že keď niekde, tak pod kontem a že ako nejaký variant z lavičky. To jo, ale ako 60 miliónový útočník. No, tak 60 miliónové samozrejme. Tak ako dávať za nej 60 miliónov je naprostý nesmysl, že jo. Tak ako my sme si s Richarlisonem nadiali prdel už 2 roky, co bol furt hypovaný, že půjde do Barsy a podobný nesmysly. Ten borec jako není ničím výjimečný. To jestli jakoby Lubo neviděl talent v Darwinovi, tak nevím, jestli někdy viděl hrát Richarlison. Aha, věce. To no. Jsem tady dneska nejhodnější na to. No, ty co hráš na srdíčka. Dobré, ty jsi teraz nejhodnější. Jo, ale počkej, jak říkal Dan, tak teď mě úplně napadlo, jak vidím ty sestavy proti Newcastlu, tak na tu Kulusevský opozici Almirona. Pivole. Myslím si, že by bylo celá fajn volba. Nešel by do horšieho. Každopádne, bol si doteraz, ako sa hovorí, že hodne hodný. Určite si teda postrhli aj kauzu Ronaldo. My sme sa už o nej dneska bavili s Lukým, samozrejme niečo tomu ešte povieme.
Vieme, čo sa tam všetko udialo. Ronaldo odišiel, nechcel nastúpiť, odišiel skôr do zápasu, dištancovaný zápas Chelsea, 3 zápasy. On sa potom nejako ospravedlnil, zajtra sa má vrátiť do A-tímu, má byť súčasťou plánom Ten Haga, to je tak skratke. Veľmi ma zaujalo teda respektíve vyjadrenie Garyho Nevillea, ktorý tam bol taký, že dosť sa tam hádali s Keenom, ktorý bol viac teda na strane toho Ronalda. Každopádne práve to Nevillové vyjadrenie by som rád prečítal. Cristiano Ronaldo musí ísť do iného klubu, kde bude pravidelne hrávať, pretože jednoducho nemôže prijať fakt, že sedí na lavičke. Chápem to, ale mali by to ukončiť tento týždeň alebo uzavrieť prímere do majstrovstiev sveta a potom to ukončiť. Ronaldo druhýkrát opustil Old Trafford v predstihu a nastúpil do auta skôr, ako jeho kolegovia zišli do šatne. Musím uznať, že pre mňa ako človeka, ktorý bol v kabine Manchester United, je toto správanie nepriateľné. Manchester United sa darí lepšie bez Ronalda a vie to aj Erik ten Hag. Jediné, čo teraz môže Cristiano a klub urobiť, je sadnúť si jeden stôl a ukončiť to. Uviedol Neville. Toto je vyjadrenie Garyho Nevillea. Luky? Ja už som sa k tomu vyjadřil v rozkecanu, to je asi zbytečný a nechám prostor klukom. A s tým Nevillem? Súhlasíš, nesúhlasíš? Musí teda Ronaldo odísť v tom januári? To je na rozhodnutí podľa mňa. Jestli dokáže akceptovať to, že nebude hrať každý zápas, tak určite chci, aby zústal. Mm-hmm. Jestli samozrejme bude odcházať ze stadionu, tak bych ho jako vyřadil z kádru, že jo, to je jasný. Mm-hmm. Začnem teda Johnny, ten bude určite, ten si to vychutná. Nebo takhle ešte to řeknu, pokud by z toho stadionu odešiel ešte jednou, by ho vyřadil úplne, už by proste nehrál. Mm-hmm. Súhlasím. Johnny, máš priestor, ty si to možno vychutnáš a potom možno my s Lukym nejako zareagujeme na to, určite tam budeš mať nejaké aj dobré pointy. Takže čo ty a správanie Ronalda v celkovom nejakom tom ponímaní, alebo čo sa celkovo deje a možno čo by si ty očakával v ďalších mesiacoch od tohto tejto ságy ďalšej. Jo, tak já myslím, že bude zajímavější třeba právě váš pohled, když vlastně vy asi budete dost měnit ten pohled, který jste měli ještě prostě půl roku, možná rok zpátky. Jako asi se ukazuje to, co lidi včetně mě jako říkali o tom, jako jestli Ronaldo je v současné době pro United jako takový přínos, jak si hlavně Ronaldovi fanoušci mysleli. Nemyslím si totiž, že hraje nějak jako výrazně jinak než minulou sezónu. Je tam spousta takových pointů, které to můžou nějakým způsobem zlehčit, ať je to ten Ronaldův psychický stav, to, že prostě prošel tou těžkou rodinnou situací ještě před pár měsíci. A to může mít všechno samozřejmě vliv, ale... Fakt, že nehrává, doplnil by som, to je asi prvýkrát jeho kariére. Jasně. Ale když se zaměříme čistě na tu herní stránku, tak tam je vyloženě i soužal mýmy na to, jak vlastně hraje tým s Ronaldem a bez, že vlastně kdykoliv nastoupí, tak mají průměrně o 10 kilometrů naběhaných jako v zápase míň a mají asi půl bodu na zápas, zatímco bez něj mají 2,5 bodu na zápas a prostě o 10 kilometrů naběhaných víc. Už sme ako nemôže to byť práve tým, že jednoducho proti tým veľkým týmom sa hrá logicky bez Ronalda, hrá sa na breaky a vychádza to? Jasne, môže to byť určite skreslený ako mnoha vlivy, ale jak sa o tom bavíme proste dlouhodobie, ten tým, jakmile tam Ronaldo na hřišti, tak hraje úplne inak. On je natolik dominantní hráč, že vlastne to musíš na ňom postaviť a nebo vlastne bude problém. Ať už skrz jeho ego, nebo skrz ten jeho herní projev. Takže vlastně ve chvíli, kdy on už není tak kvalitní, aby se na něm mohl postavit prostě tým, který má bojovat o titul v Premier League, tak si myslím, že v momentě, kdy on buď nepřijme nižší roli v tom týmu, tak prostě tady asi jako bych souhlasil skoro i s Gary Nevillem, co se často nestává, že jako v jiném týmu, kde by se to na něm postavilo a měl menší ambice, tak by to bylo jako i pro něj asi lepší. Akože po to se možná i podpíšem, že jednoducho Ronaldo nedává ten fakt, že možno už nie je tak alebo zatiaľ, teda v tejto sezóne to proste vidno, že aj on sám je z toho frustrovaný, že sa mu nedarí. Proti tej Omonii to bolo brutálne vidno, že on strašne chcel, ale jednoducho to nešlo. Ale tým pádom by to nejako tým pádom vylučovalo to v minulej sezóne, lebo v minulej sezóne mu to išlo a tým pádom
akože chápe, že teraz mu to nejde, nejako škodí to mužstvu skrz to ego, nevie prijať ten fakt, ale zase minulé sa to nevyšlo. No asi nemyslím, že je to jenom o těch věcech jako v kabině nebo v těch jako mezileckých vztazích. Myslím si, že to fakt je herní. Že když si prostě ty statistiky jako nejsou náhodný z těch minulých let, že ten samý tým, samozřejmě ty jako budeš argumentovat, že všichni jako by začali hrát hůř najednou, ale no, to... on tam jako prostě jako ten výrazný prvek, který se v tom týmu změnil, byl jako Ronaldo. A i když z začátku to vlastně stačilo, Ronaldo dával góly, byl úspěšný, než jako potom to dospělo kámo, k tomu. Ale sorry, já no. do toho skočím, United byli v píči před jeho příchodem, to, že byli druhý, tak no, ale vyhrávali zápasy 20 prostě. Bodů. Ale hlavně ta produktivita ostatních hráčů, tam je to jako klíčový. Že vlastně on, když hraje Ronaldo, tak vlastně všechno, on se jako žádá, aby vlastně všechno šlo na něj. A když najednou máš jako XG ostatních hráčů prostě víceméně na nule a jednoho hráče se ti zvýší prostě úplně na maximum a celkový XG toho týmu se jako brutálně zmenší, tak je prostě otázka, jestli to není tím hráčem, který tam přišel a že ta ofenzíva se změnila právě tímhle prvkem, že jo. A nemůže to být právě tím... Ale počkej, ještě sekundu. Ronaldo letos moc nehraje, ofenzíva United je úplně v píči. Tam není nikdo rozdílový. Ale vyhrává mimo velkých zápasů, kde se prostě hrá na brně. Vyhrávají zápasy díky obraně. Díky tomu, že tam je Lisandro. Kdyby tam byl Maguire, tak jsou v píči a jsou 16. A díky tomu, že letos hraje Eriksen, minulý rok hrál Fred, který nebyl schopný přihrát na metr. Fred McTominay, doplním. Nebo McTominay, to je prostě jako tak... A jako srovnávat Lisandra, který patří momentálně k nejenom co se týče obrané fáze, ale i na míči, však ten borec ti dává finální přihrávky. Teďka jsme mohli s Chelsea, Antony mohl dávat góla po tom, co on dal rybičku a prakticky po jedné přihrávce to tam, myslím, se dostal k Brunovi a hned Antony mohl dávat góla, že tam šel v úvozovkách sám nebo střílel jakoby z vápna a prostě to máš obrovský faktor. Když si podíváš Maguirea, ten každou přihrávku dal do autu nebo pro De Gea a plus dělal defenzivní chyby. Teď tam máš Lisandra, který je naprosto dominantní a ničí prakticky každýho útočníka, kromě Haalanda. Druhá věc je ten Eriksen, který brutálně pozvedl zálohu a místo něj tam předtím hrál Fred. Já vím, teďka odehrál dobrý zápas proti Tottenhamu, ale Fred není schopný nahrát na 2 metry. To, že teďka proti Tottenhamu odehrál životní zápas, je super. Ale to není nikdy hráč, ani nikdy nebyl nikdy hráč, který ti bude dávat kolmý a rozdílový přihrávky. A i přesto jsou všichni v píči. Sancho, tragéd. Rashford dal tam pár gólů a i 2 góly proti Arsenalu byly až z pozice křídelníka prostě, v momentě, kdy byl už Ronaldo na hřišti. Jediný, kdo se mně líbí v té ofenzivě, tak je Antony, který teďka se začíná jakoby rozbíhat jednak jakoby produktivita od začátku, ale teďka už se mi začíná líbit, že i je schopný udělat jeden na jednoho, dokáže udělat nějaký rozdíl. A je to prakticky asi jediný hráč v ofenzívě, u který má za mě jako jistý místo v základu. A ani Bruno není nějak jo, extra dominantní. Tak já narážím spíš na to, že Ronaldo v tomhle jako do toho nezapadá, do té koncepční hry, že jo, United hráli vlastně tušku, dá se říct i... Vlastně, oni, no, nemyslím teďko jako v té současné době, tak pod Ten Hagem. Aha. První 2 zápasy herně vlastně nebyly špatný, ale prohráli jste, protože skrz úplně brutální individuální chyby. Potom se trošku ustoupilo a začali hrát United jako brutálně pragmaticky a čistě prostě jenom na ten výsledek 1-0 a nějak to obránit. Jo. Teď už je tam další trošku přerod a vidíme, že United je jakoby v čím dál víc, se snaží hrát jako víc na míči, dominantně a tak. A v tu chvíli vlastně i když ten Ronaldo nastoupí, tak je tam vlastně mnohem méně užitečný než ten Rashford nebo Martial. Otázka ostává, že ako užitečný. No ale hlavně v té mezihře, že jo, vlastně ono tam je strašně moc tý neviditelný práce, kterou ti prostě ten hráč udělá líp, to posouvání prostě v tom bloku, to systém napadání a další prostě věci. Nikdo ti jakoby nedá gól, no, jo? Jasně, já bych vlastně, neměl problém no, s tím, kdyby v týmu byl tak. Někdo, kdo dává góly, kdyby jsme v týmu měli prostě útočníka, který dává góly, úplně jo. V pohodě, který napadá a dává goly. Kdyby tam byl prostě Harry Kane, OK, a nemám s tím vůbec žádný problém. Ale Rashford prostě 20 gólů nedal nikdy v kariéře a pochybuju, že někdy dá. Jasně, Martial to stejný. Přesně tak, ale pořád vážíš vlastně plusy a mínusy každého toho hráče a co ti vlastně, co potřebuješ pro ten konkrétní systém. A mně se zdá, že Ronaldův přínos se teďko smrsknul na to, že umí dávat góly, ale vlastně v té ostatní činnosti mi přijde jako téměř nepoužitelný.
na té vrcholní úrovni. Mm-hmm. Za mě by teda Ronaldo by v aktuálnom fakt slova zmysle dává prostě zmysel proti tým menším týmom, které proti nám brání. Mm-hmm. Lebo já prostě, Rashforda nemůžem vidět do plné obrany. Jo, a když vidím, zase... že jdeme v útoku s Rashfordom, tak já vím, že on si tam možno dokáže někdy nabehnout nějaký rýchlejší útok, stane se něco, ale keď vidím, že my jdeme v 70. minutě centrovat na Rashforda, já jsem z toho jakože hotov. Mm-hmm. Jo, to je, a já souhlasím taky, proti velkým týmům by za mě Ronaldo taky nehrál, já jsem to říkal dneska už v Rozkecánu, že proti velkým týmům bych Ronaldo taky nedával, že tam souhlasím s tím, že potřebujeme je týmově, nejsme ještě tak silný a souhlasím tam s Rashfordem, prostě je to atlet, který tam bude běhat. A, politický atlet. Ale proti týmům, který to zavřou, tak jsme absolutně jako neschopní si cokoliv vytvořit. A pak nás zachraňuje Casemiro. Ale zase, že oproti Omony Ronaldo hrál, hráli jste do uzavřené obrany a taky se neprosadil. Ale kamo, jakože jo, ale viděl jsi, jaký, to byla fakt totální smůla, jakoby. Celého můžu. Jakože dobrý, víš, jakože to, že tam nedá z metru tyč, to, jako chápu, měl to dát, ale je to prostě, za mě je tohle prostě smůla, jasně, samozřejmě, že to měl proměnit, ale to už je součástí nějaký tý psychický jako deky. Hm? Takže jako souhlasím s tím, že určitě tam to měl proměnit, že měl dát góla, ale když to převedu na tohle, tak prostě Rashford by nedal ten gól proti Newcastle. Yeah. Ten by se tam někde by to trefil do golmana, že by to narval silou, nepřemýšlel by u toho. A teď teda bych se ještě přesunul k těm jako mezileckým vztahům a tam, jak už asi Vilko několikrát naznačil, tak tam jako ten největší, teďko dal vlastně jako náboje těm jako hejtrům, že on zkrátka jako nedává chvíle, kdy on není ten číslo jedna a kdy on vlastně může určovat to, co se v tom týmu bude dít. A když ten Hák teďko ukazuje, že on je jako by to číslo jedna v té kabině a jako asi by to tak mělo být, že ten manažer takovej je, ale vlastně i takový jako detaily, jako když se podíváme na ty fotky, teď to bylo někde jako nějaký víceméně mím, ale u všech těch trenérů, který v United nebo v portugalský repre byli, tak Ronaldo ve chvíli, kdy nehrál, tak v podstatě koučoval ten tým. Vždycky byla nějaký jako část toho zápasu, kde se snažil jako pořád chodit za tím trenérem a prostě pobíhat tam a tak dále. Což jako někdo mi mohl brát jako hej, super, úplně žije s tím týmem a tak, ale na druhou stranu to nabourává autoritu toho manažera. A teď vlastně možná poprvé narazil na manažera, který si to jako nenechá líbit a chce být prostě on jako ten šéf. Za co jsme velmi rádi mimochodem. No jednoznačně, jako my jsme jednoznačně tým Ten Hag versus Ronaldo. On, jakoby, aby to jenom ještě doplnil, kdyby náhodou někdo neslyšel to předchozí Rozkecáno, tak jako Ronaldo to, co udělal, že odešel po tom zápase, tak je úplně v píči, absolutní tragédie. A já jsem jednoznačně tým Ten Hag a to, že ho vyřadil z Chelsea naprosto správně. A v tomhle v žádném případě nebudu nikdy za hráčem, který odejde. Tým je vždycky na prvním místě. Prostě United a hráč nemůže nikdy opustit. Přesně tak. Jestli si má vybrat, jestli Ten Hag nebo Ronaldo, tak nepřemýšlím ani sekundu a Ten Hag jednoznačně. A já si myslím, že to tak bylo u těch posledních dvou manažerů. Jak Solskjær, tak i Rangnick tohle jako nedokázali. Oni nedokázali jít přes to Ronaldovo ego. Oni ho prostě jako oni mu dali ten prostor, aby měl jako vliv. Takže vlastně tam bylo jako, pak se to automaticky že roztříští a už se tam vytvoří ty skupinky, i manažer to prostě nemá pod kontrolou, takže je jasný, že pak jako, když má ten tým třeba zabrat za ten tým nebo za toho manažera, tak už je jako to složitější, protože tam máš další silnou osobnost, která zase ona si nárokuje to, aby šel ten tým za ním a ne za manažerem. Mm. Je to určitě možné, asi se zhodneme všetci teda na fakte, že Ronaldo to psychicky, jednak tu rodinnou situáciu, to samozřejmě chápeme, ale jednak asi zřejmě nedává psychicky to, že asi prvýkrát v kariére, hoci už má skoro 38 rokov, jednoducho nie je kľúčový hráč, nie je jednotka a nedává to. Toho sa asi všetci zhodneme, aspoň taký je môj teda pocit, neviem, Luky, možno ty máš iný pohľad? Jo, určite a v tomhle, jak som říkal, som jednoznačne Ten Hag, pokud by znova odešiel ze stadionu kvôli tomu, že ho ego to nadá, tak bych ho reálne vyřadil z kádru a pokusil sa ho buď prodat, ukončiť smlouvu, anebo proste už bych ho nechtiel vidieť upřímne hrát. Pokud by znova odešiel ze stadionu, ukázal jednou, to dokážu respektovat, prostě je to věc OK, ujedou ti nervy, v pohodě je to skrat. Pokud to uděláš po druhý, nezasloužíš si hrát za United. A vlastně on už to udělal v podstatě po druhý, když šlo o přípravu. Což ale s Vajekánom, na obranu s Vajekánom odišli všetci, tam odišli viacerí hráči, tak to, že to bolo asi také možno nejaké nedorozumenie. Ale inak ešte jeden point takový, že to mi to dosť pripomína situácii Aubameyang versus Arteta, kde taky vlastne on se nebyl jako zžitý asi úplne s tým, co tam ten manažer nastolil a proste neutáhol to jako jeho ego, no.
Jo, ale zase rozdíl Auby, že on byl v píči, jakoby prostě, že jo, zase. Jako jak, v jakým no, jakoby smyslu? Tak... Tak tak Auba, jako by to byla dlouhá doba, co jemu se tam prostě v Arsenalu zase nedařilo, že jo? No, tak je vlastně ví, že... ten první rok, co ještě Arteta úplně neměl tam jako svůj tým, tak Aubameyang byl nejlepší hráč, že jo? Teď ještě vyhrál, pomohl Artetovi vyhrát FA Cup a vlastně... No, ale pak jak dlouho byl třeba 2 roky jako úplně tragický? No, ale v podstatě on byl ale tragický od té doby, kdy se začalo hrát to, co Arteta chce, kdy se přestalo hrát přesně jako pragmaticky a na toho jednoho dominantního hráče. Niečo som ešte chcel práve s tým Ronaldom, zabudol som, Dante si mal teraz takú prestávku, takže... No, ešte počkej, ešte sorry, že to skáču, ale Johnny, a jak by si ty hrál jakoby v United, když vlastne bys teda nehrál s Ronaldem, tak jaká by byla, kdo by byl na levém křídle a kdo v útoku? Jako... Tak jasně, že očekáváte, že bych řekl Rashforda na levo, protože tam vlastně po celou svoji kariéru hraje svůj jako nejlepší fotbal a hlavně teď v každém zápase on jde sám na bránu a nedá to, že jo. A hlavně i když se pokouší, ale zase na druhou stranu, i když se pokouší přejít přes hráče, tak to většinou jako jenom odevzdá míč. Takže, ale zase na druhou stranu on jako... začal aspoň makat oproti předchozí sezóně, takže Rashforda bych rozhodně hrál na křídle a moc tam těch útočníků nemáte, takže v případě, že bude zdravý Martial, tak Martiala, protože on, i když jste na něj byl alergický, tak on jako nehrál špatně, že jo, pod Solskjaerem, když to jste tam byl druhý, že jo. Extrémně líný, ten borec vůbec neběhal. Možná se vám to jenom zdálo, že jo, možná tam prostě jako plnil ty pokyny, co se po něm chtěli, protože teď jako nedokážu si představit, že by tým mohl být na druhém místě Premier League bez toho, nebo s tím, aby tam byl tam prostě Cavani, úplně... Cavani, no ale skoro, no ale Cavani tak ten chodil z lavičky. Cavani odhral více zápasov na hrote ako Martial, myslím. Ja som si to overoval a tak sa mi vidí, že práve Cavani mal viacej zápasov ako Martial na hrote. Jako Cavani, když nebol zranený, tak hral, no. Ale ja už, ako môžeme to dohľadať, nemusíme, a tak sa mi vidí, že ja som si to spätne práve pozeral a Cavani mal viacej zápasov. Ale inak, jasne, no. Ale inak tam môžete tam skúšať nejaké experimenty, no, proste dát na hrot. Ale hrot už v týmu není Greenwood, že jo? To je taky dosť dôležitý, proste Greenwood byl náš najlepší ofenzívny hráč, dokud ho nezavřeli. To je pravda. To je veľká strata o tom. Ale jo, přesně tak. Ale tak to jste zkoušeli dát Eriksena na falešnou devítku, to úplně nevyšlo. Ty pičo, to ne, no. Jako takhle, kdyby jsme v týmu měli Greenwooda, tak mluvím asi úplně jinak, protože on je fakt zabiják, jakože. Ale... Ten, jako, ten to tam fakt jako vystřílel. On doslova zabiják, dá se povedať. No jasně, ale fotbalově byl fakt jinde, že to byl hráč, kterýmu jsem fakt věřil. Mm-hmm. To byl fakt hra fotbalista, kterýmu jsem věřil a který měl fakt jako obrovský talent. Nechci říct, že Rashford nemá talent, ale jako když se podíváš na Rashforda a Greenwooda, tak jako druhou... bylo jasně vidět, že Greenwood je mnohem lepší. Na druhou stranu asi nezaslouží už tolik prostoru teďko. Asi ne, ale on tak závěrem to právě tím Greenwoodom, že já myslím, že i Dechea, i hráči vlastně ostatní povedali, že vlastně Greenwood je vlastně nejlepší zakončovatel v týme a to bylo v ére, kdy tam byl Cavani a všetci tyto hráči, jednoducho Greenwood vlastně pálil ľavá, pravá, vedel prejs hráča, jednoducho je to kokot. Je to retard, ale hráč to bol vynikajúci a podľa mňa si zabil brutálnu kariéru, pretože fakt to bol také hovedo, že jednoducho, mi to vždycky vraveli, Greenwood je najväčší talent proste akadémie za x rokov a samozrejme mal výkony hore dole, ale že to majú všetci hráči, mladí, ale on nás hrozne potopil. Pretože s Greenwoodom aj teraz by sme neriešili, že nemáme hráča na lavičke, nemáme útočníka, Ronaldo, neRonaldo, poslať ho, neposlať, bol by v útoku Greenwood, správa Antony, zľava, nech tam hraje Rashford, keď má formu a proste bolo by to. A Greenwood makal, behal. Myslíš, že by v lete prišiel Antony, kdyby v kádru? Ja si myslím, že by odišiel Ronaldo. Až tak, jo. Tak já si myslím, že se jste ho snažili prodat, ale prostě to nešlo. Sám Ronaldo, já to, jsem se celou dobu šetřil, o čem jste se vůbec nebavili. Když v létě to byl Ronaldo, kdo inicioval ten odchod, ale jeho nikdo nechtěl. Ten hák byl pořád, ne, Ronaldo zůstává. Nic takového jsem jako neslyšel, že by měl odcházet nebo tak. Ale on sám byl ten, kdo inicioval. Jasně, že to víme. Tak kdo by ho měl chtít. Když se teď bavíte o tom, jestli má odejít zimě, tak jako kam? No to prostě to je právě jediná možnost podle mě. To United ho chtějí pustit je zadarmo. Jediná možnost, kdy odejde United, je prostě, že mu skončí v létě smlouva. A jako
mně přijde o dost reálnější, že bude hrát v rezervě, než že do konce sezony, než že v zimě odejde. Protože když tě v letě odbítne Marseille, tak jako kdo jiný? Jako co chceš, kam no chceš? Že... A to bylo čistě z finančních důvodů, že? To by nebylo, když oni tam koupili Alexis no. Sanchez, je to asi ne. Nejedou moc koncepčně. Jako sorry, ale kámo, nechceš srovnat, že Alexis Sanchez je lepší než Ronaldo. No ne, tak Alexis tam nehraje, jako on je tam na pomozí lavičky a základu. To je jedno, ale přivedli prostě Sancheze, kámo. A nechceš mi říct, že pracují koncepčně, že přivedli Alexis Sanchez, který mu je 34, 7 let nedal góla a Roncek je problém, nebo že by nehrál v Marseille. To bylo čistě to, no, že v Marseille na něj jako nemají prachy finančně, ale ono se ten plat se hodně sníží v letě. Ale jejich nějaký manažer řekl, že jim nesedí do koncepce. To říkal on, to neříkám já. Můžeme se dohadovat, jak moc je to pravda. Ale jako překrucuješ tady malinký fakt. Já prostě říkám, že těžko budeš hlavat někam. Spějeme, to byla moje pointa. Těžko budeš říkat... Podle mě spějeme do tej doby, že buď se Ronaldo žije s tým, že jednoducho nie je number one, a ostane možno aj... Já jsem ještě chtěl říct k tomuhle, než... No pojď klidně. No, že prostě Ronaldo, jestli si pamatuje, tak prostě březen, duben minulýho roku prostě na internetu bylo všichni tyhle fanoušci rádoby říkali, jak Ronaldo kazí DNA United a my prostě, jo, ne, nechci říct jako my, ale prostě lidi, co rozumějí fotbalu, tak jako se tomu vysmáli, protože víme, že prostě Ronaldo United vytahoval ze sraček v těch důležitých momentech. A prostě, a to bylo v období, kdy jako United neměli žádnou koncepci a pak prostě v létě přišlo obrovský boom. Otočilo se to o 180 stupňů. Přišli dva hráči do základu, Antony s Eriksenem. Ten Hák začal prosazovat pomalu svůj styl. Prvních pár zápasů ho to prostě stálo zesměšnění a jako v uvozovkách zdarma body, který by, dejme tomu, za starý taktiky možná United vyhráli. Ale Ronaldo se nesil s tím, že prostě už není číslo jedna a že to na něm všechno nestojí. A tak se to Ten Hák postavil a pro něj to bylo prostě, to překlopení byla strašná rána, se kterou on se prostě poprvé z celý své kariéře musel žít a žádný hráč není víc než klub. Prostě podívejte se, Messi je jako největší legenda Barcelony a prostě nešlo prodloužit smlouvu z jiných důvodů, z finančních, ale jako dalo se něco dělat, mohli prodat De Jonga, prostě nějaký hráče s nějakým platem, kdyby se chtěli postavit na hlavu, tak ten Messi tam zůstane. Ale prostě ten Laporte, ten jako nebyl takový idiot a věděl, že nerozesere tým jen kvůli jako hráči, protože žádný hráč není víc než klub. A to, jestli se Ronaldo neuvědomí a bude odcházet z zápasu, tak jak má být hráč jako on, který toho v kariéře tolik dosáhl, jako vzor pro ty útočníky, co tam jsou. A to se zhodneme určitě, to my jsme tady říkali, že to jsme jednoznačně stejně na tom. No a to jako jednoznačně možná ještě teda jenom... někam lívuje, tak to je jako úplnej samozřejmě nesmysl a to v žádném případě jsem nikdy neschvaloval a v životě bych neschval a je jedno, jestli to je Ronaldo nebo Johnnyho oblíbený Nketiah. Hezky. No jenom dvě prostě, věci k tomu, co říkal Dan, tak... Jakmile jsem viděl, že odešel... Ještě poslední věc. Jakmile jsem prostě viděl, že odešel v té 88. minutě a pak ještě ten Hák řekl v pozápasovém rozhovoru, že ho chtěl vystřídat v 85. na to hřiště a on to odmít a 3 minuty na to odchází ze hřiště, tak jsem si prostě řekl, hej, jako kam to dospěje, tady on jako je na konci slepý uličky. Už není cesta, protože v zimě ho nikdo nepodepíše, pokud nepůjde do Al-Sadaju někam hrát za... nevím, kdo tam hraje teď, James Rodriguez nebo někdo takovej. A prostě tohle může být konečná v jeho jako vrcholovém fotbale, protože s takovýma rozhodnutíma i kdyby jako nabídl kvalitu nějakému týmu, který ho se sakra potřebuje, tak jak s tímhle přístupem můžeš hrát prostě jako první ligu v nějaký zemi. I to řeknu. Jako, a druhá věc jsou financie. No ještě k tomu, ale to už jako je jiná věc. Já mluvím třeba jako o té Paříži, víš co, i kdyby tam ten Mbappé odešel v té zimě, jako potenciálně, víme, že se to pro ně nestane. A potřebovali sakra hrota, aspoň do konce sezóny.
aby to mohli nějak vyřešit, tak proč? Chápeš? Nedává jako to smysl určitě zo strany PSG, že brát Ronaldo. Ne. No, právě. Ale teď vyhodili Campose. Takže, možná, takže Ronaldo se prostě nachází podle mě jako v kariéře úplně ve slepý ulice, že prostě pokud nějak nevíde a nestoupne si před Old Trafford s mikrofonem a prostě nepřizná, že se chová jak úplný debil a že si to uvědomil a že toho lituje a že chce všechno nejlepší pro tým a že si prostě ten poslední půl rok odsedí, tak podle mě jako nejlepší řešení je ho dát do rezervy, jako upřímně. A to jako se vším respektem k Ronaldovi, protože to je obrovská legenda. Ale souhlasím s tou slepou uličkou, lebo keď se pozrieme na ty týmy, kde může jít, tak vlastně nemůže jít nikde. Tam se bude špekulovat možno vždycky o nějakom Neapole alebo něčom. Povedzte mi, prečo by ho bral Neapol, prečo by ho platil, keď teraz takto šlapu s úplně inými hráčmi. To by bol čisto marketingový ťah. A nejako by sa, povedzme, nech Neapol je teraz aktuálne nabitý, no ako by sa posunul vo svojej kariére, akože Ronaldo, že odísť z Manchesteru, ísť do Neapola. Nikto, bol by to proste skoro koniec. A podľa mňa už nejaké žiadne týmy nenapádajú. Vlastne ten Neapol mi tak nejako napadol. No môže ísť do Sportingu hrať zadarmo. Ale jo, ale dobre, ale aby jo, ideš do Sportingu, ale proste suma sumarov je tá, že týmto správaním a tým neakceptovaním alebo potom nejakým brutálnym neznížením platu a stratou nejakých ambícií jednoducho sa blížime k tomu, že Ronaldo končí. Jo, ale když pôjde do Sportingu, tak je tam je za legendu a všichni mu budú mít dobre, kto bude pozerať, že hra v Sportingu, kámo? Jo, ale ani tam, zaujímať. Ale tam je jeden z nejnadějnějších trenérů teď jako vůbec. A jakoby ani tam podle mě by prostě, on i tam by vlastně musel přijmout tu svoji roli. Jakože právě to má... Ano, já s tím souhlasím, jen jako říkám, snažím se sakra něco vymyslet. Ale nemáš čo pro něho. Si uvědomuji, že i pro Sporting by to jako nebylo dobrý rozhodnutí, ale... On prostě musí akceptovat, že právě, je dvojka jako... a musí se o to ještě pobiť, o tu jednotku. Já ho nechcem hádzať do starého železa, že pro něho nie je priestor, ale jednoducho on už nemůže být, alebo momentálně v tomto stave psychickom a v tom, ako hrá, jednoducho on nemůže být tým hráčem, že príde někde. A povie si, som jasná jednotka. Keď to nedokáže už ani... Ale dokáže tohle po 20 letech úspěšný kariéry prostě změnit? To je právě otázka, no jestli to dokáže přijmout. Ano, přijmout. Z jeho pohledu, ještě Prážo, minutku, ještě poslední věc, z jeho pohledu, proč by on po 20 letý kariéře na úplném stropě si takhle prostě kazil reputaci, protože až si za 15 let o něm budeme bavit, o jeho kariéře, jak si řekne, no dobrý, vole, v Realu Madrid 4 ligy mistrů, v United vyhrál, v 19 ligu mistrů a pak jako Juventus tam to tahal a pak co šel do United a tam, vole, ze sebe udělal kreténa, proč? Jako, proč už jen kvůli vlastní cti a nějakýmu jménu to nepřetrpět? Je to může to být poslední jako půl rok jeho prostě kariéry na našich očích. Jako, samozřejmě je to Ronaldo, takže ty by se skouknul, i kdyby hrál ve Sportingu, ale chápeš, jako ve vrcholovém fotbale. Jako já si myslím, že on jako nepotřebuje končit, ale musí přijmout tu roli, že ne, že bude náhradník, ale že prostě bude, že bude na pomezí prostě základu a lavičky a že prostě pokud nebude hrát dobře, tak občas bude sedět. Ale nemyslím si, furt no, minulý rok měl víc gólů v lize jak Kane. Jo. Myslím. Mal. A je to jenom a je to prostě půl roku zpátky, takže není to věc, že prostě chápu, teď se mu jakoby nedaří, ten psychický stav je jakoby špatný, ale není to, že 5 let by se mu nedařilo prostě. Ale jednoducho musí a že to říkám. Týče. Prostě to se za to léto se to strašně převrátilo a on si na to nestíh zvyknout. No jasně, tam je to hrozně, prostě... tam je to problém v hlavě. Tam je to obrovský jeho problém jakoby v hlavě a jestli to nedokáže přijmout, tak fakt bude v píči. To je jako, že to tak prostě je. On fakt bude v prdeli, pokud to nedokáže přijmout. A teďka je otázka, jestli to dokáže přijmout nebo ne. Protože pokud to dokáže přijmout, tak za mě může hrát v United klidně další 2 roky, 3 roky. Ale ne v roli jako útočníka číslo 1. Asi tak. Prostě aj Zlatan akceptoval, že prostě je tam ten Žirut, je tam někto a prostě hrajú už aj oni. Viem, že Zlatan hral veľa, keď bol zranený, tak okej, nehral, ale jednoducho už aj Zlatan prostě, čo má nejaké ego alebo niečo, tak dokázal akceptovať nejakú súru. A on tam hlavne dělá toho vzora. No jasné. Dělá ten vzor prostě v tom týmu. No určite áno, však určite, čo on aj Zlatan rozprával, že
boli to deti a že ja som z nich robil chlapu, alebo niečo také v tom zmysle. No. Že on akceptoval, on má takový ten no, ako komplex toho vůdce prostě. No, no právě. To sebe, ale nemá, ta vítězná mentalita je strašně jako strašně důležitá pro tyhle týmy. A stále, prostě, je to tak, ale, já s tím souhlasím. No. Ale jako vítězná mentalita a vůdčí jako, schopnosti jsou podle mě dvě. Můžeme dělat srandu, jakože je namachrovaný a tohle, ale prostě ta aura, co on má, to prostě strašně pomáhá tomu týmu, určitě, i když prostě nehraje, když tam kouká z tribuny. A takhle, určitě, jako bych si to představoval i a právě, keď se pozrieš na Ronaldo, tak jeho vždycky zachytia v tom momente, jako tam nějak krúti s tými ústami, jako je úplně že nadrbaný. A potom sa pozrie na toho Zlatana a on proste vidí, že stojí nejako spriamene, pozera na ten zápas, žije s tým ústvom, teší sa alebo niečo a je taký diametrálne odlišný pohľad, že jednoducho Zlatan má možno ešte väčšie ego ako Ronaldo, možno, alebo tak sú minimálne niekedy pôsobí a jednoducho on sa dokázal v tomto smere nejako prispôsobiť tomu, že jednoducho nie som jednotka alebo nie vždy budem jednotka a Ronaldo sa takhle nedáva. A úprimne, keď nedokážeš aktuálne v tomto rozpoložení, v ktorom je, byť jednotka cez dvojicu Rashford-Martial, tak ako chceš byť jednotka v nejakom inom klube? Nemá šancu. Keď nedokážeš sa prebiť v útoku cez Rashforda a Martiala a jedno, aké sú okolnosti, herný štýl alebo psychické rozpoloženie, ako sa chceš prebiť cez nejakých iných hráčov, povedzme už len v tom PSG aj bez toho Mbappého, nemá šancu, keď už nedokáže byť jednotka cez Rashforda s Martialom. Takže asi tak, no. Jo, jenom poslední věc, jak říkal Dan, jako před rokem, no před půl rokem prostě ještě všichni ho měli, jakože že tahá United ze sraček. Jakože pořád si to nemyslím, podle mě tam spíš jako jinak ještě řeknu, že ty poslední jeho dvě angažma, United a Juventus, tak v poměru očekávání versus předvedená hra, tak ty týmy, on byl prostě jako úspěšný hráč v neúspěšných týmech. A jasně, bylo tam spousta jiných efektů, ale myslím si, že ty jeho góly jsou častokrát jako jenom rouška jako jeho mínusů. A vlastně každý hráč má prostě nějaký plusy a mínusy. A už jako ty výkony jako před půl rokem byly takový, že spoustu lidí donutilo o tomhle přemýšlet a nebylo to tak, že by všichni zastávali jeden názor, ale bylo to prostě 50-50 argumenty proti, argumenty pro a nebylo to rozhodně jako tak, že Ronaldo prostě byl nejlepší útočník jen díky tomu, že dal prostě nejvíc gólů. Jo, hele, to jo, ale na druhou stranu i když jakoby, že špatný, v uvozovkách dvě špatný angažmá, tak on v tom špatným angažmá byl lepší než Lukaku, který přicházel do Chelsea jako superstar, jako ty vole, pomalu nejlepší útočník historie, hráč za 120 milionů. Jo, tak to můžeš si politicky vybrat někoho, kdo ještě horší, že jo? No jako, jasně, ale to může vybrat jakýhokoliv útočníka série a všichni toho dali míň. No teď říkám, že byl úspěšný hráč v neúspěšných týmech. No, jasný, no. A ty týmy jsou neúspěšný i potom, nebo takhle. United jsou teďka úspěšný, protože tam mají výbornýho, nebo úspěšný, ty vole. Ani nejsou, ve finále jsou stejně, jakoby vyhráli pár zápasů, ale stejně jsou ve finále ty vole šestý nebo pátý, že jo. No, ale rozhodně, ale ty jako fanoušek z toho máš mnohem lepší pocit, než když prostě jste byli občas čtvrtý nebo tak, jo, ale Ronaldo dával gól. Tak jako určitě se líp kouká na Lisandra než na Maguirea a na Casemira líp než na McTominaye. To je prostě jak když ty vole jezdíš tramvaje, najednou ti pučí Lambo, určitě budeš radši v Lambu. No, ten Casemiro ještě bych mu dal čas, taky měl jako špatný zápas. Lambo bylo asi... Jo, měl, kámo, ale ty pičo, teď jak hrál poslední dva zápasy, jak je prostě král, to je... Tak Pulisic dva zápasy. Level. No, jasný. Kepa no, má tři zápasy. Casemiro měl předtím 10 sezón a Pulisic 10 zápasů. Dobré, to byl teda ten Roncek. No a máme tu potom... Hokáme čas, no čas je dobrý. Máme tu Copa Trophy, ale v perspektíve Golden Boya, ktorý dosť ako tak rozvíril vášne. Samozrejme, či už súhlasíme, nesúhlasíme s víťazom, kto to mal vyhrať, kto to nemal vyhrať, tak v prvej desiatke, aby sme ostali v tej Premier League tématike, vlastne bol iba Bukayo Saka na 8. mieste. Johnny, tak začnem teda tebou, vlastne hráč z tvojho týmu. Jednak, ako sa vnímaš to postavenie Saku, ktorý teda za mňa jednoznačne mal byť oveľa vyšší ako niektorí futbalisti, ktorí tam sú. A potom taká samozrejme podotázka, že iba jeden hráč z anglickej ligy v top 10, že čoho je to vlastne nejakým obrazom, alebo teda nemajú Angličania tých mladíkov, alebo nedostávajú toľko priestoru tí Angličania v tých veľkých tímoch, alebo že prečo? No, asi bych řekl, že sú to takový misky vach na obě strany, že jednak je to francouzská anketa
A i dlouhodobě jsou tam protláčení tak hráči. Golden Boy je z Talianska, anketa, dopadlo to rovnako. Jo. Ale jako dlouhodobě prostě v těch největších klubech, ať je to Real Barcelona, tak jsou ty hráči jako řazený výš. A naopak, Angličani si o svých hráčích vždycky myslejí, že jsou lepší, než reálně jsou. A platí to i o fanoušcích Premier League, včetně nás. Že myslím si, že je tam častokrát prostě taková ta arogance, že Premier League je prostě o 100 světelných let před všema ostatníma. Ale častokrát je to možná jenom v těch penězích a prostě na tom hřišti se to třeba neukazuje. A zvlášť u těch anglických hráčů to tak jako nemusí být. A myslím si, že Foden už byl možná moc starý na tu anketu, že proto nebyl tak vejš. A Saka samozřejmě mohl, můžeme se bavit, jestli mohl být výš nebo níž, ale u těchhle mladých hráčů si myslím, že je to tak vyrovnaný, že tam jako není jeden, který by jako vyloženě vyčníval, i když může, budeš argumentovat Bellinghamem, ale pořád jsou tam i argumenty proti tomu, aby on sám to vyhrál. Jakože statistiky měl podobný jako Gavi, měl a vlastně dá se říct, že to předváděl jako v týmu, který je níž než Barcelona, no. Takže pořád... Statistiky neměl kámo moc podobný, ne? Myslím, že měl 4 asistence a Bellingham nějak 14. Gavi. Sorry. Bellingham, teď jsem na to koukal, ten jako... Kámo, tak já jsem to viděl na Transfermarketu teda. Já se jdu podívat, ale... Měl tam nějaká repre, alebo něco započítané. Tam možná to bylo bez nějaký repre, ale... Já právě jsem se divil, že jste z toho úplně tak vytřeštěný, protože mi to jako nepřišlo tak jednoznačný, že by... Jako, ne, že, jako, že by Gavi měl jednoznačně vyhrát, ale že by Bellingham musel jako jednoznačně vyhrát, že by nějak všechny zdrtil. Já jsem zase jednoznačně tým, že Bellingham teda musí vyhrát. Měl 3+8 Bundeslize, měl 1+3 v Lize mistrů. Jako mě ukázalo Transfermarket, tady někde bylo, že měl 14 asistencí a Gavi 4. Což jako ne, že by to mělo být o asistencích, ale když máš třikrát tolik. No jasně, a vlastně i u Bellinghama je to takový, že on některý zápasy odhrál na křídle, některý jako CM-ko, že tam to taky jako těžko porovnávatelný, no. A i zároveň jakoby nějaký přínos pro ten tým, tak podle mě Bellingham je neporovnatelně důležitější než Gavi. Bellingham měl jako odehraných víc minut, asi třeba o 500, ale než Gavi. Ale pak jako... že on je to jako nejlepší mladý hráč, ale může tam být jako nějaký potenciál nebo tak, tak zase může si říct, že na Gaviho se líp kouká, nevím. Kámo, potenciál je píčovina, má to být prostě za výkony za ten rok, že jo? Nevím, jakože no za mě prostě ukáže, to má být... Ale tak, že jo, třeba, nevím, no. Gaviho projev na hřišti, tak můžou ty, co to hodnotí, brát jako prostě lepší než ten Bellingham. Tak Gaviho vlastně tu Copa Trophy vlastně hodnotili ty bývalí vítězi Zlaté lopty. Povedzme si úprimne. No, a to bola púlko hráčov z Barcelony, že jo? No, takže ono to je také, že teda dáš to Gavimu, nedáš to Bellinghamovi. Proste Gavi je vo svete proste väčšie meno. Jo to, ale nemyslím si, že je to až takový skandál, akože... Ako úplný skandál to nie, jo. Ale za mňa teda jednoznačný víkend mal by Bellingham. Ako, že Mane je... Ale jaký máš akože ty hlavní argumenty přímo pro Bellinghama? Hele, co se týče těch čísel, tak už jsem to našel. Je to, že Gavi měl celkem ve všech soutěžích 3 góly a 6 asistencí a Bellingham 6 gólů, 14 asistencí. Jo, jo. Což samozřejmě není to jenom o gólech a o asistencích, ale prostě máš dvojnásobek v obou dvou, což je jakoby a hraj stejný post. A je to nějaký jakoby ukazatel toho plus, kdyby tam Gavi neměl ani vlastně žádný extra úspěch. No to, jakoby, Bellingham toho odehrál víc, takže tam můžeš mít zase přepočet jako na odehrání. Ale jo, ale odehrál toho víc, to je právě ale ne toho odehrál víc, protože byl prostě lepší. Gavi neměl takovou pozici. A na druhé straně, proč to odehrál víc? Ne kvůli... Tak Gavi bol, fakt hrál v té nejhorší Barceloně za posledních 25 rokov. Hej, ako samozrejme hral dobre, neviem, že nie, ale dostal fakt miesto v tej najhoršej Barcelone. Ako loni, ako má Barcelona pořád väčší meno, ale loni proste byli ty týmy podľa mňa na stejno, i kvôli tomu, že vlastne sa oba dostali, nebo si ako sestoupili z Champions League do Európskej ligy. Jo, ale vieš, akože Gavi teraz nebol, akože, nie nechcem povedať, že nebol talentovaný alebo niečo, ale fakt presadil sa v tej Barcelone, v ktorej podľa mňa sa bolo jednoduchšie presadiť, čak dostali taký priestor hráči, ktorí by v živote tú šancu nedostali. A dostali ju teraz v tej Barcelone. Bellingham za mňa proste príde na ihrisko, on je kľúčový hráč proste Borussia Dortmund za mňa.
Gavi za mě klíčový hráč. Možná jo, ještě jeden faktor, že v tom Dortmundu jako hvězdí každý, je Sancho třeba. Takže to může být, že takový ideální tým na rozvoj hráčů prostě. To je podle mě jakoby úplný nesmysl. No, ale ne, tak ty prostě Gavi se musel vyrovnat, který bys tam vůbec ale neměl zhodnotit. No, jo, tak Gavi se dokázal vyrovnat s tlakem velkého týmu. To je jakoby dokázal jeden. Se vyrovnat s tlakem, že byli devátý a skončil nakonec druhý. Ale pořád máš prostě na sobě víc kámo, očí. To nebyl žádný tlak. Tlak by byl, kdyby hráli o titul a vyřazovacích částech. Ten tým byl v takový píči, že i když remízovali s Majorkou, tak všichni tleskali, ty vole. No, to si nemyslím. Když jako tam nebyl žádný jakoby extra tlak. Zase barcelonský fanovci jsou nároční po každý, to jak United, taky si jakoby pořád máte na to nějakou očekávání, i když by tam neměli být. To je jako, že jo, ale obhajovat tímhle toho Gaviho, nevím, jako já neříkám, že Gavi měl špatnou sezonu, je to velký talent a určitě si zaslouží jakoby pozornost a bude to výborný fotbalista do budoucna. Jo, jasně, já se vám snažím jenom dát jako zrcadlo prostě, aby tady byl druhý názor, že to trošku... Jo, chápu. A takže podle tebe by teda vyhrál Bellingham nebo Gavi? Asi jako Bellingham, ale nepřijde mi to prostě jednoznačný. Přijde mi, že i ta top desítka je prostě jako, dokonce i top desítka je jako dost vyrovnaná. Že tam máš prostě spousta hráčů. No, ale se shodneme se na tom výsledku, takže okay. Dan opět ticho v pozadí. A co ten Caka teda? Já jsem čekal, že jsem měl Caka, se zeptal na to. To jsem říkal, že jsou prostě, že jasně, měl dobrou sezónu a top 3? Si, ale... Cože? Top 3? Do top 3 nevím. Jakože pak je to tam našlapaný. Je tam spousta jako dobrých mladých hráčů. Já bych měl na druhém místě třeba. Já nevím. Ale jak každý fanoušek Arsenalu by řekl, Saka to měl samozřejmě vyhrát, prostě, co to je, vyhrávě to jenom barcelonský, ale nevím, tak... Nebo kdo by to měl vyhrát podle tebe, Dane? No Bellingham. Takže jsme se všichni čtyři zhodli na Bellinghamovi, takže to prostě jednoduchší. Dělá kapitána, když jako není to, když není Royce, ne? V 19. A je první záložník Dortmundu. Hraje Ligu mistrů. Gavi se nedostává ani přes Dionga, já mám Gaviho rád, jako a všechno, ale De Jong, Pedri, Busquets. Já len dodám, že on fandí Barceloně. Hej, Dan, okrem City. Takže sympatiáci sú pre ňoho. No, že im fandí, ale prostě, keby si mal vybrať druhý klub, tak je to Barcelona. El Clásico fandí Barceloně. Druhý klub je Brighton. To stačí. Druhý je Brighton, OK. Máš rád samý finančníky takovýhle, jo? No, tak ty vieš... Bankovní podvodník, ty. Jo, finančná páka číslo 1, 2, 3, 14. Doufám, že si snížíš plat, Dané. Ty, dovolenou. Zkrátíš si dovolenou a snížíš plat, vole. Já vezmu rovno do Ačka. Vyhráš Golden Boy. Platí mě City, že jo. Barcelona má dost fanoušku. No, pak vojebeš daně, jako vojebává si ty financial fair play. No. A skopíruješ nějaký projekt jako Arteta. Každopádně. Dobré, tak to bylo. Já si myslím ještě k tomu Golden Boyovi, že prostě hráči, co hrajou základ ve velkých týmech, by měli jako dostávat o dost větší kredit, než prostě hráči, co ne. Protože Saka byl jako loni nejlepší křídelník Arsenalu, nejlepší útočník celkově. No, asi jo. Jako byl nejlepší ofenzivní hráč určitě. No. To je pravda. Ale zase podle mě tyhle ankety trošku vyvažujou ty anglický novináře, který jsou jako nejhlasitější. Kromě Haalanda. A protláčej ty anglický hráče. Kdo byl lepší hráč v Dortmundu? Kromě Bellinghama. A Haalanda teda. Jako... Moc tě nenapadne. Možná Royce Brandt. Nevím, to možná měl nějaké dobré čísla. Royce měl dobré čísla teda. Nevím, jak Brandt. Ale víte, kedy by vyhrál Bellingham? Kdyby se volal iba Belly. Je to tak? Měl jít do Reálu, neměl chodit do Dortmundu. Kdyby byl Bellingham v Reále, podobně vyhrá. No tak to je jasný, to je 100%. Jako, ať už by byl v Reále nebo v Barce, tak by byl Bellingham naprosto jasný vítěz. Nespochybnitelný. Jako, nespochybnitelný. To by bylo, že možná by ani to druhé místo nevyhlašovalo, ale byl tam znovu. By tam možná by bylo i v druhý zlaté loptě. No, ne, to je Mané. Bezkonkurenčně. Bezkonkurenčně druhý. Kvůli němu Liverpool 8, že jo.
Kukos, mohl konečně Liverpool letos vyhrát titul v Premier League a Mané to pojebal. Kvůli němu dostávají góly a Arnold zapomněl bránit. Tak jeho už nebavilo všechno nevyhrávat v té éře. No jasný, a on ta, víš co, hele, vem si, že tam makáš za všechny. Bráníš, vole, za Van Dijka, běháš za Arnolda. A jedinej přihráváš. A přihráváš Salahovi do prázdný, který to jenom doklepává. Jsi jedinej no, a vole, nikdo tam nepřihrává. Právě, jsi jediný v útoku, kdo přihrává. A ani jsi zraněný. A nakonec stejně skončíš druhej ve svojí éře. Tak jako ty vole, to, taky bych šel pryč, jo. Zlaté éře, proti. Ještě si místo tebe no. Vyberou nějakého egyptského randoma a daj mu smlouvu. A tobě má. Jo. A nahradí tě má Diaz, co dal 6 gólů za rok. No, jasně. No on už ho nahradil, že ho březnu. To už jako bylo jasný. No, takže jasný, Mané vlastně šel, to, protože věděl, že bude sedět na lavičce. Jo. A tak ale to smutné, před Diazem, který byl 17. To smutné, že Liverpool uprednostnil nejlepšího 17. hráče před druhým nejlepším, no. No, na druhého nebyly peníze, že jo. To je mimo liverpoolskou strategii. Jo. A tiež nechápem, ako môžeš byť druhý, keď nie si ani druhý najlepší vo svojom týme. Ale... ako môžeš byť druhý najlepší na svete, keď nie si druhý najlepší vo svojom týme. Veľká záležitosť. Druhý najlepší výkřík. A vlastne on bol, vlastne Mané bol aj najlepší v Premier... Mané bol vlastne aj druhý najlepší v Premier... Vlastne prvý najlepší v Premier League. Vlastne je to Mané je najlepší hráč Premier League. No, před Kevinem. Ktorý bol vlastne v Premier League najlepší, tak možno v prvej... To je ještě hodně pozitivní. Ale na druhou stranu, hele, když se na to podíváme, tak ta taktika může být taková, že Donnarumma taky vyhrál nejlepšího golmana jako náhradník. Že teoreticky prostě si to řekli jakhle. Ale Benzema to podělal. Ještě k tomu zlatému míči, tak jste jako v pohodě, že v pohodě jo, ale je tak jednoznačný, že City vyhrálo jako nejlepší tým sezóny. Ne. A tak bylo to bráno podle počtu, myslím, že to bylo bráno podle počtu těch nominací na zlatou loptu. Aha. Já jsem to aspoň takto nějako viděl. Jasně, no, ale kdybych to bral jako takhle tým, tak bych buď vybral Real jakože vítěze dublu, a nebo jako herně mi přišel nejlepší Liverpool, ale... No jako Liverpool, já bych asi vybral Liverpool. Právě, no. Já upřímně ani nevím, že se vyhlašoval ten tým, já Co taky je? Jsem prostě automaticky Liverpool, no. Já Real teda určitě. Liverpool s Manem prostě. Jakože ať bych to bral z jakéhokoliv pohledu, tak bych buď bych vybral Liverpool a nebo Real, ale si ty vlastně ani v jednom z těch ukazatelů nebo ani z jednom z pohledu mi tam nevychází teda. Liverpool s Manem je to. Souhlasím, no. Tak. Unlucky jsem v finále. Pojďme na tu titul v na tu další část. Jako obhájit si to dá, ale jako taky jsem čekal Real, byl jsem hodně překvapený. Ještě mi takovýhle asi jako, jo, asi Real. Tufé, nevyhrávám moc. To bylo poprvé, co jsi děkujeme všem. Cože, ještě jednou? To bylo poprvé, co jsi vyhlašoval. Asi jo, podle mě. Nebo minimálně o tom poprvé vím, no. Nebo až teď vlastně to vím. Jako většinou lobě také ceny pro těch, kteří ty trofeje nevyhrávají, že pro Lewandowského vymýšlejí ceny, tak jsem myslel, že takovou cenu vymyslí a dají Liverpoolu. A oni mi dali City, špiny jedné. No. Ty vole, v té éře Liverpoolu vlastně ty trofeje, které vlastně vyrobili pro Liverpool, získává City. To je hrozné něco. Je to tak. Ale děkujeme všem, kdo koukali na YouTube. Dneska jsme to trochu protáhli. A Vilko, my se přesouváme teďka na Hero. Vilko, co tam máme ještě za témata? Bicyklistu Kanteho. Ano. KDBho. A potom to All-Star Game a otázky. Stevie. OK. Takže přesouváme se na herohero.co/fotbal. Netradičně, případně v popisku máte odkaz. A budeme rádi, když tam s námi budeme pokračovat. Teďka děkujeme klukům, jak Johnnymu, milovníkovi zvířat, tak Danovi, evropskému šampionovi. Čau. Co evropský? A vidíme se na Hero. Papa. Pa.